Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, máme 19 hodin, jsme rádi, že jste k nám připojili k našemu vysílání a doufáme, že s námi vydržíte až do konce našeho pořadu. Srbské ministerstvo obrany prohlásilo v sobotu 16. května, že prezident Aleksandar Vučić nařídil nasazení vojsk k zabezpečení 3 táborů uprchlíků u západního města Sit, které ubytovávají asi 1500 lidí, převážně ze Sýrie, Afghánistánu a Pákistánu. Vučić řekl, že toto nasazení nařídil na ochranu místního obyvatelstva před obtěžováním a loupežemi páchanými uprchlíky. Mohlo by se na první pohled zdát, jaký je srbský prezident pašák, který se nebojí jít proti uprchlíkům. Ovšem méně známou skutečností je, že Aleksandar Vučić podepsal smlouvu s tureckým prezidentem Erdoganem o vojenské spolupráci, včetně vydávání politických vězňů do Turecka. Jaká je skutečná pozice a tvář Srbska? Je Vučić politickým prospěchářem, který to takzvaně hraje na všechny strany? Jak se Srbsko reálně vypořádává s uprchlickou krizí v době pomalého rozvolňování omezování kolem koronaviru? Nejenom o tom si budu povídat dnes na Svobodném vysílači s Milanem Roháčem, který má bosenské rodinné kořeny vlastně, viď, Milane, ahoj. Tak, ahoj, zdravím všechny posluchače a doufám, že vás tyto informace obohatí a získáte nový náhled na prezidenta současného Srbska. Já si myslím, protože k nám do České republiky proniklo jenom několik informací právě ano. Pozitivně vykreslující Aleksandra Vučiće, ale o těch méně známých skutečnostech tady prakticky skoro nikdo vůbec neví, protože ty tu politickou situaci v Srbsku a nejen v Srbsku, ale na celém Balkáně, nebo na většině Balkáně, počínám teda Rumunsko a Bulharsko, ale tak spíš na té západní části sleduješ poměrně dost. Tak. Jak jsem v úvodu nadnesl, srbský prezident, tedy Aleksandar Vučić, 16. května vyslal armádu do města Sit na chorvatských hranicích nebo u chorvatských hranic, aby ochránil místní obyvatele před loupežemi a kriminalitou přistěhovalců z tábora. Byla tam opravdu tak napjatá, vyhrocená situace v dané lokalitě, že bylo potřeba tam vyslat tu armádu? To, že tam poslal tu armádu, bylo právě proto, že už v podstatě až žanodnili ty lidi, že prostě opravdu se tam bojí, mají strach, protože ti migranti tam nebyli nijak kontrolovaní. Není to ani třeba zdaleka tak v podstatě v úvozovkách pozitivní, jako je to na Lesbosu nebo jiných řeckých ostrovech, kde mají aspoň nějaké tábory, jo? Tam jsou aspoň někde nějak ohraničený reálně, ale v tom Srbsku, tam vlastně u těch hranic, tam téměř nic takového není, to nejsou žádný jako tábory a podobně, to jsou takový volně, řekněme, fungující uskupení lidí, kteří si tak nějak jako bloumají a dělají, co chtějí, jo, jako tam opravdu se nedá hovořit o uprchlickém táboře, jo, to vůbec ne. To je prostě takový volný zhluk stanů a čeho si něco jako třeba na předměstích Paříže, jo. Takový ty různý pseudo vybudovaný vesničky těma migrantama z Afriky a podobně, tak tohle to je něco obdobného. A Vučićovi dlouho a dlouho prostě marně místní prostě prosili vládu, ať s tím něco udělá, a až teprve, když už opravdu se to nedalo vydržet, tak tam teda jako pozla a udělal si samozřejmě kolem toho obrovský PR, jak on je zachránce, jak šel spasit místní, jo, ale realita byla taková, že ta situace se tam zhoršovala už hodně dlouhou dobu. To znamená, že za ten současný stav, krizový stav, který tam byl vytvořený, může prakticky srbská vláda, která vůbec ignorovala ty věci. Ano, z části určitě ano, ale nejenom vláda, ona i ta samospráva, upřímně řečeno, pořád ty starostové a jiní mají možnosti spolupracovat například s těmi jakoby krajskými, řekněme, šéfy policie a podobně, mohli si vyžádat například policejní posily z větších měst nebo z dalších blížších měst, ale neudělali to a pak to přehodili celý na vládu. Prostě selhal celkově ten systém v tom Srbsku v tomhle případě. Ze strany srbského ministerstva obrany se jednalo o nějaké takové marketingové silácké gesto pro zvýšení popularity. U veřejnosti ukázali, podívejte se na nás, jak se s těmi uprchlíky dokážeme vypořádat. Ono, řekněme, podobně marketingové to bylo, když tehdy začal to vojenské cvičení kvůli té vyhrocené situaci v Kosovu. To byl obdobně hezký PR marketingový tah pana prezidenta. O co se jednalo? Zkus na to ještě přiblížit, kdo to třeba nesledoval.
O co se jednalo? Tehdy vlastně se jednalo o to, že albánská policie v Kosovu začala zatýkat ve velkém, v kosovské Mitrovici, což je srbské poslední velké město vlastně v rámci Kosova, začali tam zatýkat lidi pro údajnou korupci a pro údajné jakési finanční machinace a podobně, což samozřejmě byla jenom takzvaná false flag, prostě potřebovali se zbavit nepohodlných lidí, včetně některých vysoce postavených členů policie především, protože v kosovské Mitrovici stále ve většině vedoucích policejních pozic byli Srbové a to Albánci prostě nepotřebovali. No tak udělali tenhle ten zátah a Vučić začal jakože chrastit zbraněma, jakože cvičení a přitáh armádu na hranice a podobně, ale všechno to v podstatě byla taková Potěmkinova vesnice a velmi rychle to zase vyznělo a vyhučelo ven, jako jo. Vlastně bylo to velmi zase chytře udělaný, aby jako ukázal se jako ten silný prezident, který jako pozor, já jsem tady velký zlej, já dělám ty tady na Kosovo, ale finálně. To je něco podobné jako americké vojenské cvičení, kteří také cvičí, na to, aby ukázali, jak jsou silní. Nebo jako třeba Trumpovy rakety do Sýrie, že jo, který zasáhl prázdnou základnu, kde nikdo nebyl, že jo. Obdobný chrastění zbraněma, který ale reálně nemělo žádný efekt, jo, jako asi tak. Nezměnilo to nic, samozřejmě, že na těch zatčených se to nějak nepodepsalo, nikdo nebyl propuštěn, nic se v té kauze nezměnilo, takže jako jo, jenom prázdné mlácení slámy, které ovšem nebylo zadarmo, protože vyslat někam armádu, zahájit tam nějaké operace, to samozřejmě něco stojí, že jo. Korporace na tom vydělají. Ono je právě důležité se dívat, co je v tom zákulisí, co se odehrává pod tím, co není vidět a na co ty kamery světla nemíří právě, jo. Ano, řekněme, aby člověk chopil Alexandra Vučiče jako osobnost, tak je dobrý si jaksi poukázat na to, kdo to je a kde se vůbec vzal v politice. Tam je ten základ toho, kde si můžeme udělat obrázek o tom, kdo je doopravdy Alexander Vučić. Pověz mi něco o něm, odkud se vzal. Ten člověk se narodil v roce 70 v Bělehradě, byl to vlastně syn poměrně řekněme z docela slušné rodiny, která byla celkem řekněme docela dobře ekonomicky postavená. Matka byla poměrně známá žurnalistka, otec byl poměrně slušně zabezpečený ekonom, který seděl dokonce jednu dobu i v jugoslávské bance národní, jo, takže prostě poměrně dost dobře zabezpečený rodiny. Díky tomu se dostal velice snadno i pak na univerzitu, vystudoval práva na Bělehradské fakultě a stal se z něj advokát. Akorát, že ne takovej ten, řekněme, rozhodně advokát lidumil, ale velice rychle se z něj stal advokát takových těch, řekněme, nejhorších šmejdů, který si lze představit od různých mafiánů, různých kmotrů a šéfů kdejakých zločineckých organizací, které hájil u soudu. Kdybychom to shrnuli, takový srbský Tomáš Sokol. No, to bych řekl ještě trošku, já nevím, já myslím, že takovýhleho advokáta u nás snad ani nemáme, jako jo. Takovýhleho, který opravdu Sokol je spíš takový ten ekonomický šmejd, který neváhá vydělat na komkoliv, ale tady to šlo opravdu o mafiány, prostě o vrahy a lidi, kteří prostě byli na úrovni srbského Al Capona, prostě, jo, který on hájil a se kterýma on byl nějakým způsobem ve styku. Pak se dostal vysoké konexe v podstatě v rámci těchto skupin, které ho potom financovali asi zásadně. Tak, samozřejmě. A to bylo právě ono. On se vlastně díky těmhletěm svým právnickým konexím, jak to tak už bývá, přes šedou ekonomiku dostal velice rychle do politiky. V roce 1992 se dostal do Srbské radikální strany, což je strana, kde byl můj otec členem a kde byl dokonce i, řekněme, tím oblastním vedoucím v rámci Zemun Polje, což je takový malý předměstí u Bělehradu. Aha. A Vučić tam působil 14 let jako generální sekretář, to znamená taková vrchní šedá eminence, jo, takovej ten velký čachrář a hráč. Působil tam dlouhá léta, než Tomislav Nikolić, bývalý prezident Srbska, si založil vlastní stranu, takzvanou Srbskou pokrokovou stranu. Bylo to vlastně taková reakce na to, když se podařilo jemu a právě Vučićovi spunktovat to, že vydali Vojislava Šešelje do Hágu, že jo, jako k tomu. Další generál. K tomu mezinárodnímu soudu, prostě se jim povedlo ho tak nějak odstranit a Srbská radikální strana se tak dostala v rámci mezinárodního, řekněme, spektra na ten list těch černých stran, těch špatných, jo. Tak to se jim povedlo v podstatě vyšachovat tu stranu z toho politického, z té politické hry. Ona dneska už je tam zase zpátky, Šešel byl osvobozený, ale prostě těžko se vybudovává zpátky pozice, jo. Když jste byl jednou v Hágu, že jo, jako válečný zločinec. Byť samozřejmě zproštěný všech obvinění, ale i tak, že jo. Pokroková strana to mě trošku zní tak jako trošku levičácky, jakože progresivní levice. To není ono. Jako ano, je to takový prostě, řekněme, je to taková všeho chuť. Ono je to takový, já bych to nazval hnutím ano v Srbsku. Takový krásný rozplízlý cosi, ano, který sahá od levice přes progresivisty až na pravici, jo, až jakoby úplně konzervativcům, prostě podle toho, co se zrovna hodí.
Proto já bych je nenazval snad ani politickou stranou, ale spíš politickým hnutím, protože jsou opravdu tak rozplyzlí jako ideologicky, že nemají nějaký přímý ukotvení. Jo. A v tomto hnutí se angažoval Alexandr Vučić tedy? Ano, v tom se angažoval, byl tam v podstatě druhým nejvyšším mužem právě po prezidentu Nikoličovi, který samozřejmě v té době ještě prezidentem nebyl, byl předsedou strany, která byla velmi, řekněme, na tom dobře, velice rychle a raketově vystartovala, ale to bylo právě tím, že Vučić dokázal sehnat peníze od různých, řekněme, šedých právě ekonomických zón, protože Srbsko nemá příliš dobře udělaný zákon, a to říkám jako poloviční Srb, nemá dobře udělaný zákon o financování politických stran. Jo, opravdu bohužel ten zákon nezakazuje téměř nic, takže aby plynuly peníze z různých, řekněme, neúplně dohledatelných zdrojů, není problém. Takže třeba běžně na účtu té strany přistávaly peníze z kyperských akciovek, který mají ty anonymní akcie a podobně. Jo. Chápu. Jo. On sám kandidoval ještě pod tou vlastně stranou v Bělehradě na starostu, nikdy se mu to nepovedlo, vždycky nakonec těsně prohrál, ale prostě už tehdy zaznívali éterem a i mezi novináři prostě se objevovaly články, že Vučić je spojený právě s podsvětím a s různými lidmi z té neúplně, řekněme, jako košer scény, no. To si člověk v podstatě nevybere, protože Priština, respektive kosovská vláda, je také stavěná z peněz narkomafie, tam je pařeniště narkomafie, jak šefty s orgány a tak dále, víme, UČK v 90. letech, co tam probíhalo. Tady je to akorát trošku jiný typ mafie. Je to trošku jiný typ mafie, ano. Určitě, ta mafie, která jako, nebo mafie, oni jsou to spíš takový ti kmotři, jo, já bych to přirovnal k takovým Dalíkům, Janouškům prostě a spíš takovým těm ekonomickým jako mafiánům, než k nějakým, který by obchodovali se zbraněma nebo podobně, nebo s drogama. Tohle je spíš taková ta, řekněme, kmotrovská zóna, kteří prostě podkuřují developerům a přihrávají kšefty dobře zpřízněným firmám a podobně, jo, to byly spíš takovýhle, jako řekněme lidi tohodle toho typu. Chápu, to je ta v podstatě další generace, když to takto vezmeme, protože ta první generace, to je právě ta generace Al Caponeho, která se dopouštěla právě těch zločinů a na vraždy a tak dále, únosy. Teď už to je ty bílé límečky, protože ty peníze už jsou legalizované, to znamená, oni už teď mohou předstírat, jak jsou legální a jak jsou fakticky bezúhonní. Ale abychom se vrátili ještě tedy k tomu, my jsme si pověděli tedy o vzestupu Alexandra Vučiće, který vyslal armádu do té západní oblasti Srbska. Měl jsi třeba i ty zprávy ze srbských médií, třeba jaký byl stav, jaká byla situace před vysláním té armády, jakou kriminalitu tady uprchlíci z táborů páchali, protože známe obrázky a videa z řeckých ostrovů Lesbos, tady tábor Moria, Chios, ale i pevninského Řecka, krádeže, demolice, přeparávání místních obyvatel. To též probíhalo i v této oblasti v Srbsku. A takhle probíhalo taky, ale ne tak třeba organizovaně a ne v tak velkých skupinách. Přece jenom na tom Lesbosu i na těch ostatních ostrovech je těch migrantů mnohem víc, jsou to řádově desítky tisíc a jsou tam už opravdu dlouho, jo? Jsou tam i roky někteří z nich, což přece jenom tady není, tady jsou řádově měsíce, prostě, ale hlavně jejich nestálý počet, hodně se to mění a oni hlavně dost migrují, skutečně migrují, tedy pohybují se tak, jako aby nebyli furt na stejném místě, takže spíš to byly lokální incidenty, ale bylo jich hodně poměrně, jo? Nebylo to tak řekněme bombastický, že by hořely někde obchody a podobně, nebo jako se likvidovali celý olivový háje, to, co se děje v Řecku, ale prostě právě to, že se to dělo v menším, ale téměř pořád a neustále, tak nakonec prostě vedlo k tomuhle tomu stavu. My se tady bavíme pouze o západní oblasti Srbska, ale je to jediná lokalita, kde docházelo k takovým případům, nebo se tak děje i v mnoha dalších srbských oblastech. Mně jde o to, proč byla armáda vyslaná pouze do této lokality a nikam jinam. A protože zrovna tam to bylo nejpalčivější a protože už začaly odtamtud chodit videa na YouTube, že jo, od lidí místních, co točili na mobilní telefony a začalo to prostě prosakovat přes sociální sítě, že jo, což neudělá dobře vašemu PR, že jo, jako, takže jako logicky zakročím tam, kde je to nejvíc vidět, že jo, jako to je prostě. Tak uvidíme, jestli to bude prosakovat i z dalších oblastí v rámci Srbska. No, ono se takhle podobně jako dějou věci především tam u Niše, u těch rumunských hranic, jako a tam dole na jihu, kde navíc ještě je problém tom, že tam je silná muslimská enkláva, kde navíc už začínají působit arabský peníze, takže i tam se jako i místní, řekněme, muslimský obyvatelstvo začíná už chovat neúplně zrovna přizpůsobivě, takže tam to asi bude neveselé za pár let. Dostaneme se k Bosně a Hercegovině, tam také působí značná část, řekněme, arabských radikálních komunit a muslimské peníze. Jak početnou a silnou má Srbsko svou armádu vlastně? Protože bývalá jugoslávská armáda byla jedna z nejpočetnějších na světě a také z toho důvodu byl provedený útok NATO v roce 99 na Slobodana Miloševiče
aby zlomilo tento tuhý odpor, protože velká armáda jako protipol NATO této organizaci jistě naháněla strach. Nicméně, jak je na tom Srbsko nebo srbská armáda nyní? Tak srbská armáda je pořád poměrně početná co do počtu mužů a mužů v záloze, to jsou řádově statisíce, oni neuvádí úplně, řekněme, přesné statistiky, ale říká se, že je to cca kolem 300 tisíc mužů v armádě, plus spousta lidí, jako který jsou schopni téměř okamžitě, když by na to přišlo, tak narukovat do zbraně, jo, jako to zase ne, že ne, jo, jako Srbsko má pořád poměrně velkou armádu, ale prostě přece jenom embargo, ty různý zákazy, to bombardování a tak dále, tak přece jenom jejich stavy té armády z částečně zredukovala především do stavu techniky. Jo, ta armáda je sice relativně početná, ale bohužel ty ztráty vlastně v letectvu a v těžké technice vojenské byly veliký a obnovovat se to Srbsku moc nedaří, protože pořád jsou přece jenom na černý listině u spousty států a nemůžou úplně zdaleka nakupovat tak, jak by chtěli. Jo. Aha. Takže třeba oni získali například, protože přišli o velkou spoustu MiG-29 Fulcrum, který měli ve výbavě, že jo, a podobně, tak ale dostali od Rusů nejdřív třeba S-300 protiletecký, dostali i S-29 typ 2, který byly vyřazený už vlastně ruskou armádou, ale pro Srbsko byly pořád užiteční, dostali v roce 2017, dostali 6 jako dar, jo, a podobně, takže... Jo, dostali Antonovi AN-124 a tak dále, jo, prostě Rusové jim z části nějakým způsobem se snaží vynahradit ty výpadky, ale rozhodně to prostě nedá dohromady nějakou impozantní armádu, to už opravdu ne. Mohou spoléhat na domácí korporace, domácí zbrojovky, na které taky vyrábí nějaká... Jo, ale zase opětovně ty byly zasažený poměrně dost těma náletama, že jo. Jasně, chápu. Přišli hlavně taky o velkou část odbytu vlastně, jo, který měli v... celém světě, především i třeba v arabském světě, v jihoamerických zemích, kam jugoslávské zbrojovky vyvážely, tak o tohle většinou přišli. Jo. Oni teďka v současné době mají nějakých asi 40 letadel, což je pořád samozřejmě hodně ve srovnání třeba s Českou republikou, že jo, ale prostě řekněme, že většina z těch letadel už je poměrně dost zastaralých, jo, jako... Protože třeba stále ještě v aktivní výzbroji jsou i MiG 21, což jsou opravdu už letouny hodně, hodně starý, jo, jako... Aleksandr Vučić se dokonce nechal slyšet, že Srbové mají pětkrát silnější armádu než to, co z ní zbylo po roce 99. Myslíš, že je to přehnané prohlášení z jeho strany? Jako určitě je to silnější rozhodně než 99, ale jestli pětkrát, to si netroufnu opravdu tvrdit, ale jak znám opravdu retoriku Aleksandra Vučiće, tak bych řekl, že to je notně nadsazeno, jako jo. Dokonce v tomto směru, když se bavíme v rámci této problematiky, tak byl dokonce publikovaný článek Hillary Clintonové na nějakém ze srbských médií, teď už si nevím přesně, kde to bylo, která měla prohlásit, že se nestydí za to, že Spojené státy bombardovaly Srbsko a prý by Srbsko klidně bombardovala znovu, kdyby to bylo potřeba. U Hillary mě takovéhle prohlášení opravdu nepřekvapuje, to jako mě jaksi jenom utvrzuje v tom, co jsem si myslel vždycky o rodině Clintonových, takže jako tady to ponechám bez dalšího komentáře. Mimochodem Hillary Clintonová, její politická kampaň v roce 2016, když se kandidovala na prezidenta, tak část peněz právě přišla dokonce z Kosova. No, vůbec, jak jo, nevím, to, tady přicházíme na to, proč se tohle všechno dělo a proč s tím souhlasí. Nicméně my se tu bavíme o západní oblasti Srbska, ve které se nacházely ony tři tábory, nebo něco jako tábory, tak. Stany, které byly nejako zbudované přímo asi samotnými migranty u hranic s Chorvatskem. V jakém režimu ty tábory fungují, jsme si řekli, máš nějaké informace, to znamená, že ti uprchlíci z těch takzvaných táborů mohou volně odcházet, přicházet, žádné bezpečnostní kontroly tam neprobíhají. Jeho tam nefungovalo, protože, jak říkám, ono to opravdu nemá žádný status tábora, tím, že tam neoperují ve velkým žádný nějaký neziskovky ani Lékaři bez hranic nebo něco takového, jako funguje v tom Řecku, tak se to v podstatě fakt nedá nazvat ani táborem, jo, jako nemá to ten prostě opravdu, nenazval bych to táborem, protože to tak není, nemá to žádný plot, žádný ohraničení, jo, jako má ta Moria nebo podobně, byť teda už samozřejmě tam ty stany, pokud vím, už jsou taky dávno mimo to vymezený území, jo. Ale prostě mělo to nějaký hranice a bylo to s tím vybudovaný, že tam bude tábor pro ty migranty, že jo, jo, za ty Tsiprasovy vlády, ale prostě tady se nic takového nedělo, tam není žádný vybudovaný tábor, který by byl jako, jo, nějak prostě za tím účelem vybudovaný, to je takový spíš opravdu svévolný zhluknutí migrantů, no. Možná bychom se měli taky zamyslet nad tím, jaký to má vlastně smysl, když srbská vláda
nechá uprchlíky volně opouštět tábor, nebo co si jako tábor, následně dochází ke kriminalitě, ohrožení místních obyvatel a tak dále, a následně vyšle armádu, aby zjednala nápravu. Co je to za logiku? Neměli by primárně zabezpečit, hermeticky uzavřít nějaký samotný tábor, což by stálo Srbsko mnohem méně, menší námahu a méně peněz, než řešit ty následky roztroušených krimigrantů v okolí, kteří páchají kriminalitu? Jako ano, logicky samozřejmě, nicméně, když se podíváte na spousty kroků současného prezidenta a takového lehkého samoděržavého v rámci Srbska, tak tam taky postrádáte logiku. Takže hledat u Alexandra Vučiče logiku je celkem jako složitý, protože když si vezmete, on se vtěluje do konzervativního politika, ano, který jako hájí tradiční hodnoty, ale pak jako svou nástupkyni ve vládě jako premiérku jmenuje lesbičku, která má přímé kontakty na LGBTI neziskovky ve Spojených státech. A kdo to je? To je velmi zajímavá osoba, kterou si tam dosadil, a bylo to i vůbec překvapení, že se vůbec premiérkou stala, jo, protože ona nebyla, Anna Barnabičová nebyla ani vlastně jakoby druhá žena třeba v té straně, jo, ona dokonce ani v té jeho straně není tý pokrokový, ona je tam nestraník pouze, něco jako třeba Alena Schillerová, jo, v rámci hnutí ANO. Ona není ani členkou strany, ale prostě působila tam jakoby ministrině v rámci té vlády, jako řadová ministrině, a bylo strašný překvapení, když právě jí on jmenoval jako premiérku, jo, právě, která se otevřeně hlásí k homosexuální orientaci, jako jo, a tak dále. A je navíc chorvatského původu, což je ještě další věc, kterou naprosto neuvěřitelně úplná Vučić naštval prostě své voliče. Jako, právě mezi oči, no, jasně. Jo, že prostě někdo, kdo si říká, že je jako konzervativní obránce tradičních hodnot, jo, tak je to poněkud vtipný. Ona navíc vystudovala University of Hull, což je, řekněme, podobně levičácká univerzita jako Berkeley. Jo. Ano, ano, ano. Takže jako asi lze vidět, kudy má vlastně směřováno tu svoji působnost, a začala tam právě už tehdy na těch univerzitách v Americe působit v rámci těch LGBTI organizací, které pořádají pochody Pride a podobně, jo. To je ale, Milane, docela zajímavé, jak tady mluvíš právě o té Anně Barnabičové. To je taková zvláštní symbolika, protože když si vybavíme, což se stalo v rámci AFD, protože taky Alexander Vučić po tom, co byl zvolený, tak dosadil na čelní místo své strany, respektive premiérku, lesbičku. A to tež se stalo vlastně u strany AFD v Německu, která potom, co zvítězila, tak těsně potom vyřadili, vlastně oni vyšachovali Frauke Petry a dosadili na čelní pozici AFD taky lesbičku. Já teď si nevybavím její jméno. To taky bylo velké překvapení. Jo? A to taky se stalo těsně potom, co byli zvolení, co vstoupili do Bundestagu. Jo? Protože by si tím naštvali vlastní voliče, ale hlavně tam nejvíc lidi štvalo, že jí nikdo nezvolil. Jo? Že byla dosazena. Tam, kdyby opravdu se premiérem po zvolení Vučiče prezidentem, jo, stal jeho jako první místopředseda strany a předseda parlamentu, tak by se nikdo jako nedivil, jo? A bylo by to v pořádku, protože to by bylo takový logický. To máš, jako kdyby se Andrej Babiš stal prezidentem, tak by se očekávalo, že předsedou vlády se stane Faltýnek, že jo? Bylo by to logický. Je to první místopředseda strany, druhý nejvyšší muž hnutí ANO, bylo by to taková logika, že jo? Ale tady právě k tomuhle nedošlo, on přeskočil nejen toho druhýho v řadě, ale ještě i několik dalších a zvolil do čela nestraničku, která kandidovala tedy pod hlavičkou pokrokový strany, jo? Takže úplně z jiného politického tábora, absolutně. No, tábora úplně. Ne, protože, jak říkám, byla součástí už jakoby té vlády, vlády, za kterou on vystupoval dřív. Tedy ještě jakoby i před ním, ale prostě říkám, ta její progresivistická činnost, jako říkám, lidem v tom Srbsku ani tak nevadí, že je lesbička, ale vadí to prostě angažování v těch homosexualistických organizacích, jo, který opravdu jako neprotlačují práva gejů, ale spíš na tom nechutně vydělávají peníze. Takže tady se právě v tom západním Srbsku přihodil takový ten klasický krizový scénář. Ano. My vyrobíme problém, následně se s ním jako budeme potýkat a lidé nám budou tleskat, jací jsme pašáci. Něco jako otrávíme studni, voda není pitná, a pak draze zaplatíme firmy na vyčištění studně a lidé nám budou my za to chválit. Zatleskejte nám, ano, přesně. Ano, tak. Jak jsme tu studni zpátky vyčistili. Těhle těch rozporů jakoby Vučić má jakoby celou řadu, jo. On prostě je schopen vám v televizi vystoupit a říct a poděkovat třeba jako v rámci koronavirové krize, poděkoval Čínské lidové republice, protože jim samozřejmě dodali, že jo, ve velkým roušky a ochranný prostě jako prostředky, jako dodali tady v České republice a všude jinde, že jo.
Ale na druhou stranu okamžitě, když jako přišlo nějaké pozvání někam někde ze západu, tak zase letěl tam a tam zase chválil všechny. Jo, Evropskou unii nevýjímaje. Je takový lidovec, by se dalo říct. Lidovec na všechny strany, ano. Protože třeba taky byla V4 tady, tuším, že těsně před tou koronavirovou krizí, když tady že jo, byli ty premiéři v Lánech, nebo prezidenti, teď už nevím, myslím, že prezidenti, mám pocit. Ano. Tak tady byl Vučić, no a tam taky se samozřejmě rozplýval, jak ono nebohé Srbsko by potřebovalo pomoc těch dobrých a krásných kamarádů z V4 a jak oni by se rádi do té V4 klidně i přidali, jo, a podobně. Ta jeho podlejzavost je úplně neskutečná, jo, stejně tak podlejzá potom Putinovi, když na to přijde, on je opravdu na všechny strany, jako a korouhovička, která když potřebuje, jak se přitočí, kam je třeba. A to potom se dostaneme k té smlouvě s Tureckem, kterou podepsal. No, naším hostem je Milan Roháč, který má bosenské rodinné kořeny, sleduje tamnější politiku v Srbsku, v Bosně a víceméně na Balkáně jako takovém. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce jdeme dál, hezký večer. Naším hostem na Svobodném vysílači zůstává Milan Roháč, který má bosenské rodinné kořeny. Když se vrátíme k tomu, co jsme našli ještě před písničkou, kolik uprchlíků, samozřejmě v hrubých číslech, se momentálně nachází na srbském území. Máš nějaké takové zprávy? Řádově jsou to tisíce, ale kolik přesně, je to možná někde kolem 15-20 tisíc, ale to jsou opravdu čísla, které se nedají nikterak doložit, protože to není téměř nikterak monitorovaný. Jo. Ono je totiž problém, že stále velká část, ale nejen srbských, ale i třeba chorvatských hranic, je téměř nehlídatelná, protože tam jsou minová pole ještě z dob války. Určitý lidi vědí, kde ty miny jsou a ty migranti tam můžou díky těmhletěm převaděčům vlastně přecházet takřka volně, tudíž ty počty jsou nedohledatelný. To je takzvaná zelená zóna, taky se tomu tuším říká v rámci hranic mezi Chorvatskem a Srbskem. Tomu se ještě dostaneme, to je docela zajímavá zóna tady to. Nicméně v těchto třech táborech, o kterých jsme se bavili, kam srbské ministerstvo obrany vyslalo tu armádu, je zhruba 1500 uprchlíků, převážně ze Sýrie, Afghánistánu a Pákistánu. Jsou tohle ty země, odkud většina uprchlíků v Srbsku pochází, převážně tady ze zemí, kde neprobíhá žádná válka, to zdůrazňujeme. Většinově ano, ale zase opětovně jako je to. To jsou, řekněme, země podle těch, který měli u sebe aspoň nějaký doklady, jo? Takže zase opětovně ano, převažují tam lidi z těchto zemí, ale spousta z nich nemá doklady žádné, někteří mají doklady falešné, tudíž jako, ale jako lze těžko jako odvozovat, odkud doopravdy jsou, ale dá se, řekněme, třeba podle vzezření asi odhadnout, z jaké části světa by mohly být, ale jako Syřanů tam opravdu zas až tolik není. Většina jsou skutečně Afgánci, Pakistánci, Bangladeš prostě a tyhle ty části toho už středního východu, řekněme, spíš než Blízkého východu. To mě vždycky taky tak hrozně dojímá, uprchlíci třeba z Bangladéše nebo z Nepálu. Tam je naprostý úplný klid, neprobíhá tam žádná válka, přesto tady máme hromadu uprchlíků právě z Bangladéše nebo z Nepálu. To mě úplně dojímá. Ono zase v Bangladéši, upřímně řečeno, tam bys asi žít taky nechtěl, člověče, jo? Protože Bangladéš to je nejhustěji vlastně osídlená země, když vynecháme mikrostáty. Jo? Tam na území menším než Polsko žije 160 milionů lidí. Jo? Tak jako... No samozřejmě, ale tak to tam žilo vždycky, že jo? Těch Bangladešanů se roztrhl pytel, o to mě spíš jako jde, jo? Že dřív to takhle pytel, protože jako stejně všude jinde ty pašeráci prostě nakecali jim, rozumíš, o holubech lítajících do úst a podobně, že jo? Jasně. Nechali se prostě ukecat od těch lidí, kteří jim namluvili, že tady v Evropě mají všechno zadarmo a tak dále, že jo? To prostě bohužel jako zase jim člověk, těmhle migrantům bych to zrovna nevyčítal, jelikož většina z nich sotva umí číst a psát, nemají šajnu o tom, jak to vypadá v Evropě nebo kdekoliv jinde na světě. To znamená, jako, že se nechali zblbnout. Jo. Jako jim bych to nevyčítal, spíš těm pašerákům, jako, jo, který z nich dělají blbce, upřímně řečeno. Jaké jsou ty hlavní cesty, kudy uprchlíci do Srbska proudí? Ptám se na to vzhledem k uzavřeným hranicím v rámci omezení kolem koronaviru. Jakými kanály se uprchlíci do Srbska tady dostávají? No, nejčastěji právě přes tu zelenou zónu, prostě, protože ta není hlídaná, nebo v rámci možností se občas jako daří někoho tam chytit, ale je to složitý, protože, jak říkám, jsou tam minový pole, je to hodně těžko prostupný území a jako technika, která by to byla schopná hlídat, je velmi drahá a to pro Srbsko samozřejmě je finančně neřešitelný momentálně. Jo, já myslím do Srbska, ne ze Srbska, protože ta zelená zóna je mezi Srbskem a Chorvatskem, ale myslím do Srbska. Oni procházejí i tam, tudy i tam, protože zase Chorvatsko opětovně mělo sice uzavřený hranice, ale oni zase mají zelenou zónu s Bosnou, jo.
Ale tak... oni se chtějí dostat do Unie, ne z Unie ven přece. No, chtějí se dostat do Unie, ale zase přes Srbsko vede cesta do Chorvatska, přes Slavonii, kde zase je snazší jakoby cesta do Chorvatska, jo. Ono to je taková klikatá cestička, kudy oni se můžou do té Unie dostat, jo. To jde prostě přes několik států, jim to nevadí, že jo. Oni je musí prostě docela... provést tak, aby nebyli chycený. Ty to docela podrobně znáš, to člověk by možná i začal uvažovat o tom, jestli ty náhodou taky neorganizuješ nějaký. Ne, ale když o tom hovořila Lauren Southern, nevím, jestli jsi viděl ten její dokument. Ne, neviděl. Lauren Southern, ta kanadská aktivistka, tak ona byla ve všech možných migračních táborech, ve všech možných místech a tam právě mluvila buď s pašerákama, nebo přímo s těma migrantama a tam se krásně odhalilo, jakoby kudy vedou ty různý migrační trasy, cesty, jo, kolik se platí za který ten, kdo v těch táborech doopravdy je, vřele ho doporučuju ten dokument. YouTube se ho několikrát pokusil zabanovat, ale až když se teprve dostavili její právníci, tak nakonec teda YouTube musel to video vrátit, protože neporušovalo zásady komunity, jak tvrdili, protože prostě poukazovalo na pravdu, že je za prvé pašeráci lidí jsou v přímém kontaktu s NGO, tedy s neziskovkami různého typu, že mají své koupené lidi dokonce přímo v různých vládních strukturách, ať už v Řecku, nebo třeba dokonce i v Srbsku. Jo, takže... To je pravda, protože v Turecku třeba to byla neziskovka, o které se psalo v řeckých médiích, protože v Turecku jedna neziskovka, která právě sídlila v Řecku, tak ta rozdávala migrantům právě na těch přístavech brožury, kde měly vytipované přímo trasy, jak se nejlépe dostat lodí člunem na řecké ostrovy. A měli tam dokonce vytipované hotely a různé právě ubytovací kapacity, kam potom jít a tak dále. A přesně jak se vyhnout pobřežním strážím řeckým. Jo, tam měli všechno přesně zakreslené a tak dále. To znamená, a tady zase byla neziskovka, která prostě jako by sice v uvozovkách sídlí v Srbsku, ale samozřejmě srbská není, že jo, tak ta zase přesně dávala informace, kudy ti migranti mají procházet po těch zelených hranicích, jo, právě z Bosny do Chorvatska, z Chorvatska do Srbska a ze Srbska zpátky zase do Chorvatska, aby dostali do té Evropské unie tak, aby šli takzvaně pod radarem, jak se říká. Aha. Jo, dokonce se rozdávali některým těm migrantům takový ty turistický GPSky, takový ty, že jo, co obsahují ty mapy, které jsou, že jo, mimo silnice, jo, který mají ty pěší a různý další, jo, aby prostě měli informace, kudy chodí, jo. Chápu. Mezi Srbskem a Chorvatskem se nachází takzvaná zelená zóna, kterou jsme zmínili. Navíc Chorvatsko je členem Evropské unie na rozdíl od Srbska. Probíhají třeba na chorvatské straně nějaké zvýšené kontroly a odmítání vstupů prchlíků na území Evropské unie, podobně třeba jako na maďarské straně, nebo se Chorvatsko přílivu uprchlíků ze Srbska příliš asi nevzpírá na rozdíl od Maďarska? Jako snaží se, ale zase opět, na rozdíl od Maďarska, ekonomická situace Chorvatska je výrazně horší, nemají na to tolik peněz jako Maďarsko. Protože musíme si uvědomit, že v Chorvatsku zkrachoval Agrokor, což byl obrovský kolos, ještě dvakrát větší než Agrofert. A z Chorvatska Agro, to je něco zemědělského, že asi? Ano, Agrokor byl prostě ale prorostlý úplně všude, v podstatě téměř ve všech sférách a přišlo o práci několik desítek tisíc lidí, nezaměstnanost v Chorvatsku je vyšší než v Srbsku už dokonce v současné době, takže prostě ekonomická situace Chorvatska není dobrá, teď ještě navíc dorazil koronavirus, což Chorvaty dorazí zřejmě ekonomicky definitivně, protože jsou závislí na turistice a otázka je, jak bude vypadat letošní léto a nemyslím si, že by teda Chorvatsko mohlo spoléhat na stejné sezóny jako v předchozích letech, jo. Takže ono, jako oni by Chorvati takhle, oni by moc rádi ty hranice hlídali, ale prostě chybí k tomu ty prostředky. A to je zajímavé, protože Maďarsko ty prostředky má. Jenomže Maďarsko nemá zkrachovaný gigant, který by připravil o práci desítky tisíc lidí, že jo? Chorvatsko, na rozdíl od Maďarska, má obecně jakoby slabší ekonomiku, závislou především pouze na turistice. Maďarsko je přece jenom v tomhle univerzálnější. Mají víc zdrojů, odkud čerpají peníze, když to Chorvatsko má většinu příjmu z turistiky. A to je přesně ono. Jo, protože zase musíme brát to, že Chorvatsko musí strašně dotovat vnitrozemí. Dobře, se mají ti na pobřeží, co mají možnost tam pronajímat a tak dále, ale to vnitrozemí je na tom strašně špatně. Tam ta situace je velmi špatná celou dobu. V podstatě tam byla vždycky vysoká nezaměstnanost, jenom teď je ještě vyšší prostě, jo, takže tam je nutný si uvědomit, že většina peněz, který Chorvati vydělají z turistiky, tak jde do vnitrozemí, aby vůbec nějak ta země mohla aspoň jakž takž fungovat, jo. To ještě uvidíme, jak to bude probíhat s Řeckem, protože tam dvě pětiny příjmu pochází z turismu. Tam to bude úplně podobně. Tak tam to bude úplně katastrofa v tom létě, jo, pokud se opravdu nezmátoří, oni to chtějí. U Chorvatska to je to samý a obávám se, že tam jako
nechci vidět, kam, do jakých konců to jako povede, jo, ale říkám, ono zase za druhý. Ta zelená zóna zase, je to zóna prostě plná min, kdo tam ty miny dal, jestli jsou to chorvatský, srbský miny, jo, čí vlastně jsou. Jasně. Jenom málo kdo ví, kde nějaký ty minový pole jsou a kudy se dá jít. Pár těch převaděčů to samozřejmě ví a ty na tom vydělávají náramně, že jo, je to pro ně obrovský biznis. Tam právě u Řecka ještě ten větší problém, že uprchlíci právě decimují ty ostrovy, to znamená, že a, turisté tam nebudou chtít jezdit na rozdíl od Chorvatů. Ti Chorvaté ještě ty rezorty tam mají celkem zachovalé, v podstatě nic ano, se tam neděje. Ty Chorvati, aspoň když už se jim ty migranti totiž dostanou na to území, tak je prostě nepustí do těch turistických zón, prostě jasně. Aspoň je držej co nejdál od turistů, aby prostě nepřišli o ten svůj jediný momentálně slušný zdroj příjmu. Jo? Jako, aspoň to podobného měli třeba v Egyptě, že? Tak. Tam se taky snažili takhle řešit. Zmínili jsme, že Chorvatsko je členem Evropské unie, na rozdíl od Srbska, které členem unie není. A snad ještě dlouho nebude, i když ty eurofobní tendence tu probíhají také. No, nicméně, když porovnáš. Hrozně rád do Evropské unie, že jo? Jako, no, protože jemu se zamlouvají samozřejmě evropské dotace, že jo? K tomu se potom dostaneme, to je taky zajímavá kapitolka. Nicméně, když porovnáš země Evropské unie jako, já nevím, Slovinsko, Chorvatsko a naproti tomu Srbsko jako nečlena této skupiny, nebo taky, já nevím, Bosnu, Hercegovinu, Makedonii nebo Černou Horu, jak se tyto státy vypořádaly s následky koronaviru? Zvolili si tyto státy nějakou jinou cestu, která jejich obyvatele ochránila, na rozdíl právě od těch členů Evropské unie? No, Srbsko je tam nějaký rozdíl vůbec, nebo není tam žádný rozdíl? Je tam rozdíl. Za prvé, v Bosně je chaos jako vždycky, takže tam nějaký systém hledat nelze, protože těch 13 nezávisle na sobě fungujících vlád v rámci Daytonské dohody se prostě ukazuje, jak je to chaotický a nefunkční, že jo? Takže tam nehledej pořádný systém. Na to bych naučil po roku 95. Navíc v Bosně věřit nějakým číslům, který udávají do toho voltmetru a podobně, se vůbec nedá. Prostě jako tam reálně podle mě nikdo netuší nic, jako jo. Kolik je tam nakažených, není, podle mě to je absolutně v Bosně naprosto zcestný, protože tam se téměř netestuje za prvé, za druhé, jak říkám, v Bosně je naprostý chaos, kdy levá ruka neví, co dělá pravá, takže tam bych jako na to nebral vůbec žádnou zřetel. Co se týče Srbska, tak to šlo cestou hodně radikální. A jestli má někdo pocit, že tady byly přísné omezení, tak ať se podívá do Srbska. Tam Vučić nastolil dokonce takzvanou policejní hodinu, to znamená absolutní zákaz vycházení. A ten byl dokonce tak přísný, že po 15. hodině už nikdo nesměl ven, byť mu epidemiologové říkali, že to je nesmysl, protože tím, že ho zcukne tu dobu, kdy ty lidi můžou být venku, jenom prostě od toho rána, od těch 6 hodin do těch 3, čímž pádem se vytvoří větší koncentrace lidí, že jo? V rámci ano, logicky, měst. Ano. Což ale na to Vučić nedbal, prostě vyhlásil zákaz, dokonce se i jako naprosto zbláznil v tom, že zakázal i pejskařům venčit psy jako večer, jo? Až takhle úplně nelogický to bylo, taky to bylo. Řekněme, to je něco podobného třeba jako s městskou hromadnou dopravou, kde právě ty autobusy, tramvaje, metro museli jezdit ve stejných intervalech, právě aby se tam taky nezhlukovalo hodně lidí. Byly třeba poloprázdní nebo skoro prázdní, ale museli jezdit právě v těch intervalech, aby se tam nezhlukovalo hodně lidí, kdyby třeba jednou za půl hodiny nebo 4 hodiny. Ale říkám, ono stejně to prostě v tom Srbsku moc nefungovalo, protože co si budeme říkat, třeba, že by byly zrovna dvakrát ukázněný sami o sobě, to já taky nejsou. Jasně, no. Jasně. Ale takže, když se podíváš na ty čísla, tak finálně Srbsko je na tom výrazně hůř než Česká republika. Jo? V rámci Přestože tam zaváděli taková opatření. Tak ale právě proto, že byly nelogický, že jo? Zase. Nenechal si poradit od odborníků, od těch epidemiologů, který mu jasně vysvětlovali, že zákaz vycházení takhle striktní a hlavně od takhle brzký hodiny nedává logický smysl. Kdyby to udělal, dejme tomu, mezi 10. hodinou večerní a 6. hodinou raní, tak ještě dejme tomu, jo? Ano, ano. Ale, ano. Že to udělal mezi 6. hodinou a 15., že lidi můžou ven a po 15. už vůbec, no tak to prostě postrádá jakoukoliv logiku, že jo. A bouřili se proti tomu nějak Srbové, vyvolalo to nějaké hlasy? Taky nedávno byly velký poměrně demonstrace i v rámci Srbska, když už se to samozřejmě trochu zase taky rozvolnilo a ty policejní hodiny zrušil. Dokonce i někteří představitelé opozice zahájili hladovku protestní proti tomu, ale to už byl jenom takový ten vrchol. Ono upřímně ta nespokojenost s Vučićem roste už dlouhou dobu a ta koronavirová krize bylo jenom takový to vyústění, řekněme, té nespokojenosti, protože taky Vučić udělal neuvěřitelnou věc. Oni měli nedostatek ochranných prostředků a furt tak děkoval té Číně, že jim dovezli ty prostředky, až nakonec odeslal 2 letadla do Itálie, jo, s pomocí. Načiž si čukali na čelo jeho opoziční konkurenti, jestli se nezbláznil, jo. Že jako sami máme nedostatek, ale já pošlu 2 letadla do Itálie, jo? Ale to bylo něco podobného, jak třeba v americkém JFK letišti Johna Fitzgeralda Kennedyho, tak tam přistávala letadla z Ruska, z
pomocí se zdravotnickými potřebami a tak dále, proti vzbojem proti koronaviru. A potom třeba jsem taky zaznamenal, že v Moskvě zase na Lebeděvu letišti taky přistávala americká letadla taky s pomocí. To znamená, ta výměna tam je taková trošku nelogická i mezi dalšími státy, jo, že také trošku člověk nechápe. A říkám, a jako kdyby ještě tam poslal něco třeba, čeho má relativní dostatek, jo, a vlastně dejme tomu, jo, tak ale on poslal opravdu to, co téměř dostal z Číny, tak téměř to tež poslal do té Itálie, jo. Srbsko mělo během koronavirové krize růst neuvěřitelný HDP 6,1%, pokud si to pamatuju správně, což je naprosto fantastické. Je, ale ono je to daný tím, že zase Vučić totiž stejně jako Andrej Babiš u nás, on má opravdu s Andrejem Babišem hodně jakoby podobnou cestu a hodně podobný, řekněme, i způsob vzestupu, jo, raketovej. Manažerský trošku styl řízení. Tak, manažerský způsob řízení, ale zároveň i ten úžasně jako PR propracovaný způsob, jo. Ano, chápu. Stejně jako Babiš využil konjunktury, která ale nebyla jeho jako zásluhou, jo. Protože musíme tak on si... už tam je 3 roky, že? Tak, Vučić, to znamená, je to jeho zásluhou, ne? Není, protože zaprvé, musíme si uvědomit, kde bylo Srbsko v roce 99 po náletech Spojených států. Bylo zdecimovaný, zničený, rozbombardovaný, nezbylo tam téměř nic. To znamená, byli na naprostém dně a je logický, že když dopadnete na úplný dno, tak dřív nebo později musíte se odrazit zase zpátky a jít zpětně zase nahoru, jo? A nějak jakoby ekonomicky začít stoupat, jo? A další věc je, že především, jestli někdo nese, řekněme, velkou váhu toho, proč Srbsko šlo nahoru, tak jsou to srbští emigranti. Nemyslím tím jako nějaký ilegálové, ale fakt ty, co emigrovali z toho Srbska. Jako diaspora, jako srbskové. Přesně tak, ty, co uspěli v zahraničí. Aha. A třeba ve velkém taky pomohl Novak Djokovic, známý tenista a velký skutečný filantrop, který prostě v Srbsku pomáhá, kudy chodí. Protože tam otevřel několik továren, otevřel celou síť prodejen vlastně sportovního oblečení a tak dále. Spoustě lidí dal práci. Oni hlavně, ta diaspora, nastartovala v Srbsku tu ekonomiku, jo? Protože tam otevřeli právě továrny, rozjeli nefunkční některé zemědělské produkty a tak dále. Jo? Takže především jejich je to zásluha. A Aleksandr Vučić si schrábl tuhletu jejich práci a prohlásil ji za svojí. Protože na v zahraničí ty peníze přinesli zpátky domů. Jsou to hrdí patrioti a byli vždycky, když si veme i zabývali Jugoslávie, na čem stála jugoslávská ekonomika. Na těch penězích těch takzvaných pendlerů, jak jim dneska říkáme, kteří pracovali na západě, vydělávali těžký prachy, tam žili naprosto skromně a všechny ty prachy vozili zpátky do Jugoslávie. Uh-huh. Proto Jugoslávie měla tak silnou ekonomiku, protože dostávala vlastně do své země peníze, které nebyly její a ty lidi je utráceli tam. Takže dostávala Jugoslávie peníze z daní, které ale přišly odinut, že jo? Já jsem totiž, když se bavíme o těch penězích, tak jsem zaznamenal zprávu, že Srbsko vyplatilo poprvé 4. června minimální mzdu 100 euro pro 1 300 000 lidí. Ano. A potom něco pro drobné podnikatele, malé střední firmy a 50% ztrát pro velké podniky. Máš o tom nějaké informace? O což? Je to v podstatě taky nějaký, protože každý stát musí udělat nějakou, řekněme, záchranou brzdu, něco musí prostě udělat, jinak by samozřejmě logicky to vedlo k naprostému krachu ekonomiky. Vučić taky jakoby tady něco udělat musel. Tohle gesto těch 100 euro, upřímně řečeno, jako, jo, je to hezký, ale co to je 100 euro, že jo? Jako. Je to 2 500 korun, no, v podstatě. A když to přepočteme na dináry, tak to taky žádná jako velká sláva není. Průměrná mzda je tam někde kolem 500, 550 eur, takže jako je to takový hezký přilepšení, ale finálně to nic moc nevyřeší, jo. Takový kapesný trošku. Řekne. Takový kapesný, jako, ale ano, něco prostě udělat musel, ale taky je to kritizovaný, taky se tam kritizuje ta nesystematičnost, stejně jako třeba tady u nás v Čechách, kdy se hovoří o horentních sumách, ale reálně se vyplácí úplně jiné sumy a podobně. Jo? Ono to není o moc jiný. Zachytil jsem taky zprávu, že třeba Černá Hora sice otevřela hranice se Srbskem, ale Srbové, kteří do Černé Hory vkročí, tak budou i hned povinni jít do karantény, což je skoro téměř jako kdyby tyto 4 přechody zůstaly zavřené. Aleksandr Vučić to dokonce kritizoval, označil to za pokrytecký přístup Černohorců. To je taky docela taková zajímavá informace, která se teď řeší třeba. Takhle, ale tak ono řekněme, že černohorsko-srbské vztahy utrpěly za posledních několik měsíců hodně, protože tam došlo prostě k útokům na srbskou pravoslavnou církev a tak dále. Ale takže oni obecně, vztahy Černé Hory momentálně, jak si se Srbskem nejsou vůbec dobré a tohle to podle mě
Aspoň si to myslím teda, jo, že to byla zase od Černohorců taková trošku provokace. Provokace, jo. Jasně. A jaké útoky tam vlastně prostě na tu církev proběhly v rámci pravoslavné církve? Tam toho bylo celá řada, byly tam různé cílené útoky, ať už různých jako skupin vandalů a podobně, a různé i politické snahy zdiskreditovat srbskou církev, označit ji jakoby za nepřátelskou a protistátní a podobně, jo. Takže jako tam toho probíhalo poměrně hodně a to by bylo na celý zvláštní pořad asi, jo, jako. Rozumím. Takže ten rozdíl mezi třeba Slovinskem nebo Chorvatskem je tu celkem patrný asi. Žádné výhody nebo nevýhody z členství Evropské unie v krizových situacích nevyplývají pro členy i nečleny. V podstatě to dokládá, jak zbytečná je tato bruselská organizace. Kecat do žárovek nebo do velikostí kurníků pro slepice, to ano. V podstatě, když se podíváme pro Balkán, jako změna se vstupem do EU nikterak zásadní nepřišla, ani pro Chorvaty, ani pro Slovince, ale ono je to opravdu daný dvěma důvody. Za prvý v Chorvatsku ten krach toho Agrokoru, který samozřejmě EU nemohla ovlivnit, protože prostě to byl takový gigant, který už neměl kam růst, tak se prostě sesypal. A ve Slovinsku to zase pro změnu byl dopad ekonomických, řekněme, restrikcí a opatření v rámci ne zrovna výkonných ekonomik Itálie a Rakouska, který se potýkali s nějakýma problémama Itálie. Samozřejmě víme, že dlouhodobě není na tom dobře, že jo, ekonomicky. A právě Slovinci totiž ve velkém pracovali v zahraničí. Právě v Itálii a v sousedním Rakousku. No a prostě Itálie, když přišla ekonomická prostě další recese, jako jedna z mnoha tam, no tak prostě začali propouštět Slovince, aby nechali práci Italům, že jo. No a ti přišli o práci a zase Rakušáci, když se do Evropské unie dostalo Bulharsko a Rumunsko, no tak drahý Slovince nahradili levnějšíma Bulharama a Rumunama, že jo. Takže se posunulo v podstatě to. Tak a zase to další obrovská část Slovinců přišla o práci a prostě nezaměstnanost ve Slovinsku vzrostla na téměř 10%, jo. Rozumím. Plus Slovinsko ještě, a to je důležitý, bude na ně dopadat hodně nařízení, prostě, které dostali od Evropského soudu, protože odmítali vyplácet náhrady spořitelům drobným, kteří měli ve slovinské bance, v Lublanské privredné bance, měli peníze za dobu Jugoslávie, tak si je prostě ta banka schrábla, i když to nebyli Slovinci, i když to byli Chorvati, Srbové a tak dále. A musí vyplácet nebo začít vyplácet velké odškodné a vlastně vrátit ty peníze těch drobných střadatelů a i středních střadatelů, kteří si prostě přivlastnili. Já třeba takhle dostávám od srbské banky peníze. To jsou takové trošku harvardské fondy na Slovensku, je? No, tak ono nejen Slovensko, oni to udělali vlastně všechny velké banky, ale tady šlo spíš o to, že zatímco největší srbská banka, největší chorvatská banka měla většinově klienty opravdu jakoby svoje, jo, tak ale ta Lublaňská privredná banka byla vlastně druhá největší banka v bývalé Jugoslávii z maličkého Slovenska. Takže většina jejich klientů nebyli Slovinci, že jo? Tam je ten problém. Milan Roháč, který hostem u nás na Svobodném vysílači, nás provází dnešním vysíláním. Povídáme si o Balkánu, povídáme si o Srbsku, o Aleksandru Vučičovi, srbském prezidentovi. Svobodný vysílač je vaším průvodcem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce pokračujeme dál v našem povídání. Hezký večer. Milan Roháč, který má bosenské rodinné kořeny, je stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, povídáme si o Balkáně, o Srbsku, o Bosně a Hercegovině, o srbském prezidentu Aleksandru Vučičovi. V Bruselu se tedy začaly vymlouvat, že Evropská unie nemá zdravotní kompetence na pomoc členů Unie, ale to třeba Rusko nemá taky, přesto ruští lékaři fungovali poměrně dlouho, měsíc a půl, nebo dokonce dva měsíce v italském Bergamu. Řekněme, že co se týče Ruska, tak tam jako sice oficiálně kompetence nemají, ale pokud baťuška Putin zavelí, tak prostě to je, že jo? Stane, no, jasně, tak jedou. Jo. Jo, tam prostě hold ta výhoda té ne úplně zcela standardní demokracie, prostě má své výhody v tomto, že prostě když velitel zavelí, tak se prostě činí a hotovo. Jo. Pomáhlo třeba Rusko nějakým způsobem i v Srbsku v rámci Bosny? Ale jistě, samozřejmě, že ano, to zase jako Rusko vždycky se snažilo nějakým způsobem co nejlépe vycházet se Srbskem, taky posílali humanitární pomoc, lékaře, konzultace vlastně jejich odborníků a tak dále, pomáhali samozřejmě. Vučič opětovně zase neváhal v srbské televizi jako divné plakat, jak jsou strašně vděční velkému Rusku, jak jim pomáhá a podobně, jo. Ale prostě říkám, on tou svojí servilitou je prostě mně naprosto odpornej, upřímně řečeno. Jo? Tím, jak opravdu podlejzá, jak i v těch, když se člověk podívá na ty jeho projevy, které jsou na YouTube, jsou z nich memečka normálně udělaný v rámci Srbska. Už si z toho fakt dělají i srandu ty lidi. Jo? Jak opravdu on je až ubrečenej v těch projevech, že už opravdu tam chybí ten kapesníček, aby člověk uronil tu slzu. Jo? Totiž v rámci té pomoci Evropské unie členským státům, tak se v médiích v pondělí 16. března tohoto roku objevily informace o tom, že
Česká republika získá z unijního rozpočtu dodatečnou podporu více než 1 miliardu eur na řešení důsledků koronavirové krize z nově založeného nouzového investičního fondu Evropské unie. No ale tyto informace nebyly přesné. No. A to si pamatuju, protože to je velmi vtipný tohle, jo, protože ono se nejednalo o nové prostředky, že by nám jenom tak bajvoko Evropská unie přispěla nějakou částkou eur na pomoc s bojem koronaviru a tak dále. To ne. Tam se jednalo o příležitost ponechat si nevyužité předfinancování v rámci kohezních fondů za účelem zlepšení cash flow. Tak to byla ta konkrétní pomoc Evropské unie. Jo? To každý tomu rozumí samozřejmě, o co se jedná. To znamená, že tohle je ta pomoc Evropské unie. Když se ale vrátíme na Balkán, do zemí jako Srbsko, Černá Hora, Makedonie nebo Bosna a Hercegovina, tak jsme už nás zaznamenali i zprávu, že právě Bosna a Hercegovina oznámila, že začátkem května začala deportovat ze země všechny přistěhovalce, kromě syrských uprchlíků, kterých má tato malá a chudá zemička Bosna a Hercegovina na svém území přes 10 tisíc. Přes 10 tisíc uprchlíků má Bosna a Hercegovina na svém území. Že podstatně víc než 10. Tak oni ty oficiální údaje se asi podhodnocují asi všude, to je všude stejné asi. Ne, ono jde o to, že nesmíš zapomenout, že uprostřed Bosny, hlavně v té centrální Bosně, jsou vybydlený celý vesnice a města, kde už nikdo nebydlí, protože z Bosny opustilo strašně moc lidí a tam se těch migrantů pohybuje neznámo jaký počet, jo. A zaznamenal si právě tuhleto zprávu, že se začali připravovat právě na tato deportační opatření. Opětovně začínají deportovat ty migranty, protože už začínají zase taky narušovat ten chod té země a tak dále, takže se snaží je nějakým způsobem odlifrovat a odfiltrovat, ale ono je to taky proto, že v Bosně čím dál tím větší vliv mají Arabové, který tam skupujou prostě právě ty různý vybydlený místa, staví si tam takový ohromný sídla šílený a podobně. Že oni to skoupí velmi levně, protože to nikdo nechce, nikdo nekupuje. No jasně, samozřejmě. A oni si tam staví vlastní diaspory, nebo třeba bohatí Turci, taktéž se objevují v Bosně a dneska už několik desítek tisíců Turků má bosenský občanství, jo, takže... I tohle to jsou tyhle věci a oni právě tudy, ty migranty začínají právě paradoxně na to jejich vyhánění tlačit tyhle prachatý Arabové, co tam žijou. Takže oni tlačí na tu vládu. Oni jsou VIP v podstatě, oni jsou VIP migranti. Nás tady otravujou, že jo, jako my je tu nechcem. Jasně. Protože to je to pokrytectví těch Arabů, kdy vlastně podle Koránu nesmíš odmítnout pomoc muslimovi, že jo, jakožto věřící. Ale oni prostě naprosto pokrytecky těmhle lidem nepomůžou nikdy, protože pro ně oni jsou podřadní, proč by se vůbec o ně starali, že jo, jako. Bosňáci navíc měli potíže s Pákistánem, který odmítl přijímat zpět vracené uprchlíky, kteří z Pákistánu pocházeli, a tak bosenský ministr bezpečnosti, teď nevím jeho jméno, Fahruddin Radonjić, tuším, že se jmenoval, pohrozil, že pokud pákistánská ambasáda nezačne spolupracovat při deportačních opatřeních, tak vyhostí jejich velvyslance Mohameda Khalida Ra a označí ho jako nežádoucí osobnost, persona non grata. Člověku by se fakt mohlo zdát, že se s tím alespoň Bosňáci nemažou. Oni se s tím nemažou, protože Pakistán pro ně vlastně nic neznamená. Jo? Tady jde o to, že oni prostě mají zájmy jinde. Pro ně jsou důležitý státy arabského poloostrova, který jim dávají prachy, od kterých tam proudí peníze, ať už je to Katar, prostě peníze z Saudské Arábie, peníze z Turecka. Pakistán pro Bosnu nemá absolutně žádnou důležitost. Naopak s Pakistánem mají tyhle arabské státy mnohdy nemoc dobré vztahy, tudíž logicky dělají prostě to, že to vypadá, že mají ostrý lokty, ale ve skutečnosti pro ně to není žádná ztráta zbavit se Pakistánu. Jako oni s ním nemají žádný velký obchodní dohody, nic, jo, pro ně to není důležitá země, to znamená jako vypovědět velvyslance a zrušit si veškerý diplomatický styky s Pakistánem pro Bosnu nemá v podstatě téměř žádný význam, jo. Totiž ten Radonjić oznámil, že navzdory nechuti Pákistánu spolupracovat našli mezi zhruba 3000 Pákistánci. To je taky mimochodem ohromné. Pákistán, kde neprobíhá žádná válka, tak z 10 000 uprchlíků, aspoň toho oficiálního počtu, je v Bosně 3000, čili 30% Pákistánců. Jo. To je taky neuvěřitelné. Ale mezi těmito 3000 Pákistánci našli dva teroristy, protože oni porovnali otisky prstů s těmi, které se nacházejí v databázích otisků prstů zemí třetího světa. Bosna právě chce navrhnout zákon, který umožní policii zadržet ty uprchlíky, kteří odmítnou poskytnout řádnou identifikaci
identifikaci a tito uprchlíci, kteří se nepodrobí té identifikaci, tak nebudou moci být zařazeni do přijímacích středisek, dokud jejich totožnost nebude ověřená. Takže myslíš tedy, že se Bosna jaksi odmítá sice poklonit naprosto volné migraci přes vlastní území nebo řekněme logistickému zabezpečení průchodnosti kanálů skrze ty své tábory, ale zase na druhou stranu na to tlačí právě ti prachatí Arabové, kteří tam skupují ty nemovitosti a pozemky, přesně tak, které jsou a hlavně levné. Dneska těm Arabům a bohatým Turkům v té Bosně patří téměř všechno od prostě telekomunikací přes jako dopravní prostředky a tak dále. Oni jim prostě opravdu patří půlka Bosny, takže ty vlády dělají spíš to, co jim ty Arabové řeknou. Jo. Ono je to hezký. Oni na jednu stranu chytí dva teroristy, ale protože ty teroristi jsou samozřejmě z Pakistánu, tak to jsou řekněme teroristické organizace pro tyhle Araby nežádoucí. Že jo. Takže, ale že prostě islamistické organizace infiltrovaly veškeré vysoké školy v Bosně a Hercegovině, to už nikoho jaksi nevzrušuje vůbec a že mají svý trojský koně rovnou ve vládě, to taky ne, že jo. To znamená, že to je takové to klasické americké money talks, to znamená peníze hovoří. Samozřejmě, jako ono zase na druhou stranu, co můžete dělat jinýho, když vás drží takzvaně za koule, že jo. Když vám veškerý klíčový korporace v zemi vlastní islamisti, tak co asi můžete dělat, že jo. A jak to probíhá tady s infiltrací těch bosenských škol? To mě docela zajímalo. Tam přes různé NGO zase opětovně jsou v tom neziskovky, které se tváří jako, řekněme, vzdělávací centra, která financuje Katar, velmi oblíbený sponzor, ale i třeba Erdoganovo Turecko, kteří vlastně združují takzvaně studenty. No a jako vidět je to hlavně především na tom, kolik mladých muslimů se hlásí na muslimská studia. Zatímco před x lety, ještě za dob Jugoslávie, nejoblíbenější byly technické obory na vysokých školách i v Sarajevu, i všude jinde, tak dneska vládnou islámská studia v rámci tedy mužské populace. Logicky, ženský přece nenechají studovat islám, že jo? To jako zase... No, samozřejmě. A to je něco podobného jako třeba na západních univerzitách, kdy tady naši studenti studují gender studies, studují tady, já nevím, realizaci komiksu, jo, a takovýhle kraviny. A muslimové, kteří tady jsou, tak studují právo, studují ekonomické obory, studují technické obory. Znamená, že my v podstatě si sami způsobujeme tu naši negramotnost populační, kdy další generace v podstatě nebudou se moc bránit. Oni to dělají strašně chytře, protože na ty studia toho islámu se dostávají, řekněme, muslimové z chudých rodin z té střední Bosny, z té federace, kde opravdu je prostě bída, kde není práce a podobně. A oni jim zaplatí to studium na té univerzitě v Sarajevu, takže oni nemají žádné náklady. Oni jim zaplatí náklady na koleje, zaplatí jim všechno, jenom prostě musí studovat islám a stát se součástí toho jaksi studentského zřízení té organizace. Jo? A to je ono. Taková finanční pobídka v podstatě v rámci studia toho konkrétního oboru. A tím oni si je vlastně postupně kupujou a postupně pak jim vymývají mozky a vytváří z nich vlastně ty islámské radikály a kleriky a podobně a proto se tak daří tomu radikálnímu islámu v rámci Bosny, čím dál tím více se rozšiřovat. Jo? On se říká, že Bosna je brána, právě vstupní brána radikálního islámu do Evropy. Rozhodně a já dokonce bohužel se obávám, že to bude první islámský stát v rámci Evropy, jo? Že si vyhlásí prostě islámskou republiku dříve nebo později, nevím kdy, ale bohužel se obávám, že k tomu dojde dřív nebo později. Takže s napojením na hegemona Turecko v rámci dané oblasti, s ambicemi právě stát se hegemonem. Vraťme se ale zpátky do Srbska. Tím vysláním armády se zdá, jaký je Vučić pašák, jak se s uprchlíky příliš nemaže a jde mu primárně o ochranu Srbů a tak dále. Nicméně, jak zaznělo v úvodu našeho pořadu, Aleksandr Vučić podepsal smlouvu s tureckým prezidentem Recepem Tayyipem Erdoganem o vojenské spolupráci. Co je to za smlouvu, co v ní konkrétně stojí? Tohle bylo, řekněme, pro mě takovej jako poslední, řekněme, ta poslední kapka týmí tolerance vůči Vučićovi, protože... Možná kdy to ještě bylo? To bylo teď někdy, nebo před několika lety? To je, ne, to je velmi, velmi nedávný. Upozorňoval na to vlastně z českých politiků akorát Ivan David, jako jediný si toho v podstatě všiml, jo, téhleté smlouvy, uvedl to i na svých stránkách, byl jediný opravdu český politik, který si toho všiml a který o tom napsal, on vždycky, to je jediný, co mě u pana Davida trošku vadí, ta obsáhlost a délka těch jeho komentářů, jo. Ale on právě o tom jako jedinej informoval a dostalo se to tak nějak, řekněme i sem do tohohle toho povědomí, že podepsal tu smlouvu s Recepem Tayyipem Erdoganem, která zdánlivě se na první pohled zdá jako hezká, jo? Že je to jenom vo vojenské spolupráci, že Turecko dodá Srbsku nějakou zbraňovou a vojenskou techniku, která by se k Srbsku nedostala, protože nejsou členem Severoatlantické aliance, že jo? Ale zároveň samozřejmě Turecko je, takže Turci jim můžou poskytnout nějaký zbraně, který prostě by Srbové mít nemohli, ke kterým by se nedostali.
Ale bohužel součástí té dohody jsou i jiný podbody, řekněme, a další... další... To je takový ten přílepek na něco hezkého, potom naroubovat potom... A ty jsou mnohem horší. Na území Srbska například může fungovat jednotka turecké policie. Ta jednotka má za úkol hledat vlastně politické, řekněme, emigranty z Turecka, kteří utekli před erdoganovským režimem a snaží se skrýt a utéci vlastně do Evropy, jo, a schovat se před Erdoganem, aby je nezavřel, nebo Bůh ví, co jim provedl, protože samozřejmě ty čistky v rámci Turecka jsou ohromný. To asi víme všichni, že jako tam, co provádí Erdogan, je prostě šílený. No takže spousta těch politických odpůrců Erdogana utekla, logicky, že jo. Někteří utekli i v rámci té migrační krize, vlastně se schovali mezi těma migrantama. A jsou to skutečně prostě politický emigranti, jo. Oni skutečně prostě utíkají před politickým pronásledováním, protože by Erdogan zavřel. No a právě oni ratifikovali, tady jsem to našel u Ivana Davida, 10. května, jestli tě to zajímá, v 17.34 Ivan David o tomhle právě píše na tom svém vlastně profilu, kdy právě píše o tom, že Vučić oznámil záměr nakoupit od Turecka zbraně pro armádu s dvěma dodatkovými protokoly. A teď to budu číst, protože tady je to krásně popsaný, jo? Co ty protokoly obsahují. Srbsko se vlastně zavazuje, že bude lovit turecké politické disidenty, což je hrozný, jo? Má celkem 20 článků a jeden z nich otevírá právě možnost toho prodeje těch zbraní do Srbska, což je obcházení vlastně stále platných některých zbraňových embark, které Srbsko má, že nesmí nakupovat zbraně od určitých zemí a podobně a přes Turecko, to vlastně je obejítí těchto zákazů. Jo? To je něco podobné, jak Turecko prodává zbraně do Libie taky. No a nebo jak, třeba, jak se přes Izrael dostávají zbraně třeba do Azerbajdžánu a podobně. Že jo? To taky embarga, přesně. Když se o tom budeme bavit, že jo, jo, a takhle. Ale prostě zásadní je tam ten článek 4, který počítá s výměnami vojenského a policejního personálu, a to je prostě největší průšvih, protože to jsou výměnné pobyty studentů, policistů, vojáků v rámci prostě Turecka a Srbska, jo. Takže podporovat prostě takovýhleho šílence, který momentálně se chce stát hegemonem Středomoří a Vučić se s ním ještě s velkým úsměvem vyfotí, jak se s ním prostě jako bratří, jako jo, tak to je prostě naprosto šílený. Takže dříve se tedy nemohli vydávat političtí vězni, zadržení političtí vězni do Turecka. Nyní po podepsání té smlouvy je to možné, pa přímo vyžadované, ano, protože to vlastně stojí v té smlouvě. Dokonce tam bude operovat prostě policejní jednotka přímo na území Srbska, jo, kdy prostě oni budou je tam hledat a lovit, jo, s posvěcením jako ty policie místní. Takže když nějaký turecký odpůrce strany Práce a spravedlnosti AKP, Recepa Tayyipa Erdogana uteče z Turecka, Srbové ho zadrží, anebo právě turecká policie, která bude působit na srbském území, což je úplně strašný. To je jako kdyby u nás působili Němci a hledali právě třeba aktivisty z řad alternativců, z řad spravodajců, z řad vlastenců. Hlavně HDP, že jo, ty kurdy. Vystupují proti Německu třeba. Která združuje vlastně Kurdy a národnostní menšiny, že jo, jako ta je ano, HDP, PKK a tak dále. Tak. A hlavně tady další věc ještě třeba. Tady zmiňuje opět Ivan David, že budou spolu vytvářet mapové podklady a správně si tady pan europoslanec klade dotaz jako jaký podklady, když Turecko nikterak se Srbskem nesouvisí, jo? Takže no. Jaký mapový podklady chtějí společně vytvářet, jo? Takže je jasné, že Vučić to hraje na všechny strany, když jo. Podepsal tuto skandální smlouvu o vydávání politických vězňů do Turecka. Co za to výměnou získal? Proč se tak lacině podbízí a vlichocuje Turecku? Co z toho má? Ta možnost obejít ty zbraňový zákazy, že jo? To znamená dostat se ke zbraním, který nemůže prostě získat legální cestou. Jo, tam pro něj je opravdu největší, řekněme, ziskem možnost zisku moderních zbraňových technologií, který mu může Turecko dodat, protože Turecko, jak víme, si moc neláme hlavu, že jako jestli smí nebo nesmí někomu prodávat zbraně, že jo? Jako člen NATO. Teď, když se tady bavíme právě v rámci Ivana Davida, tak co bys namítl na skutečnost, že hnutí SPD, právě Alexandra Vučiče, to tady teď právě taky mám před sebou, tak SPD Alexandra Vučiče
podpořila v příspěvku tady, ano, 19. května v 7 hodin 15 minut, aniž by bralo právě v potaz podpis Vučičovi smlouvy s Tureckem. Myslíš, že Ivan David jim to nevysvětlil, že nemají podpořit Alexandra Vučiče? Hele, já se pamatuju, že jako Ivan David se trošku Tomio vymkl z kontroly, jo? On už několikrát prostě, Ivan David, ale i generál Blaško konec konců už kolikrát udělali cosi, co se úplně jako neschoduje třeba s tou stranickou politikou Tomia Okamury, takže oni jsou takový dva volní radikálové, protože je nutný si přiznat, že jak Ivan David, tak ani generál Blaško nejsou členy SPD, jo? Jsou sice zvolení za ní europoslanci, ale jsou to pořádné straníci. A to je taky docela zajímavé, že vlastně SPD si nedelegovala vůbec žádné kmenové, řekněme straníky právě z hnutí SPD do pozice evropského poslance, ale v podstatě jsou tam nestraníci. Já se obávám, že prostě Tomio se vůbec jako Ivana Davida na tohle ani nezeptal, že tohle byla prostě nějaká jeho iniciativa, protože právě je tady ten pocit, jak ten Vučič je tady prostě skvělý a úžasný, tak to samozřejmě podpořili, že podporují teda Srby, aniž by tušili, co vlastně podporujou, jo, protože ta srbsko-turecká smlouva prostě nějakou dobu už funguje od roku 2019, ale některé ty body právě začaly platit až v roce 2020, jo. To je možná něco podobného, jako když SPD podpořila vítězství Igora Matoviče na Slovensku v příspěvku. Ano. Ano, to tady mám taky. V 1. března 2020, 12 hodin 32 minut, vyjádřil mu velkou gratulaci, že je to prý dobrá zpráva pro přímou demokracii nebo pro ty, kteří podporují přímou demokracii. Zatímco na internetu koluje jeho proslulé video Igora Matoviče na Národní radě nebo v Národní radě, ve Slovenské Národní radě, že islám je míru milovný a jeho podmnožinou je učení Ježíše Krista. A toho SPD podpořilo Igora Matoviče. Jo? To je taky docela zajímavý paradox. Tak jako zase opětovně. Alexandr Vučič, toho bych přirovnal z části právě, řekněme, k Andreji Babišovi a z části taky k Tomiu Okamurovi, protože je to politický biznismen prostě. V tom si jasně zase s Tomiem můžou podat oba dva ruce. Jo? V tom jsou oba dva stejný a prostě Vučič udělá cokoliv, co mu přihraje politický body, i kdyby to byl naprostý nesmysl. Jo? To prostě je bohužel ta jeho politika a čím dál tím víc lidí to začíná štvát, proto říkám ty demonstrace masový a podobně, ale problém Srbska bohužel je, že proti němu nestojí žádný reálný konkurent. Je tam roztříštěná politická opozice a žádnej z těch opozičních představitelů není výrazná osobnost, bohužel. Dostala se tato informace ohledně tak skandální smlouvy s Tureckem nějak široce do srbských médií, protože Vučić získal před 3 lety absolutní počet hlasů ve volbách, bylo to tuším 56% a to hned v prvním kole dokonce. Teď se budou konat volby, myslím, 21. června, mám takový pocit, v Srbsku. Ubrala mu tato smlouva na popularitě nebo se těší dál vysoké obliby u Srbů? Tak není samozřejmě tak vysoká, jako byla dřív, ale je to prostě podobné jako u nás opětovně s Andrejem Babišem. Jo? Nemá konkurenta, to znamená, ano, sice nedostane už asi tu nadpoloviční většinu, jako už jednou měl, ale prostě pořád bude hegemon, protože nemá reálního konkurenta. To znamená, ano, sice jeho strana nevyhraje volby tak drtivým způsobem, asi přijde o část svých mandátů, ale nicméně to, že by nevyhrál volby, tak to by se stal asi fakt zázrak, jako jo, kdyby opravdu ty volby vyhrál někdo jiný než jeho strana, jo, takže tam je prostě, opravdu říkám, tam je problém té jako neschopnosti opozice. Ona se bohužel v mnohem podobá opětovně té české opozici. Jo, pořád fuj Vučić, ale prostě nic konstruktivního sami nepřinesou a poukazují na špatné věci na tom Alexandru Vučićovi. Místo toho, aby poukazovali na tu jeho dvojakost. My jsme předkládali něco dobrého. Ale říkám, místo toho, aby předkládali tu jeho dvojakost, to, jak prostě něco řekne a udělá opak, tak jenom poukazují na nějaké jakési finanční machinace, stejně jako u Andreje Babiše a nějaké finanční skandály, které ale jsou nejasné, těžko dokazatelné, stejně jako u Andreje Babiše, protože v tom prostě Vučić umí chodit, jo. Takže tlučou prázdnou slámu, místo toho, aby jasně poukázali na protichůdnost jeho vyjádření a činů, viz jeho boj za takzvanou tradiční rodinu a tak dále, a pak mít lesbičku podporující LGBTI jako premiérku a tak dále. Jo? Jo, to je tak schopnost té opozice, ta impotence, vlastně proč Vučić má tak snadnou situaci v rámci Srbska, bohužel. Co se týče pravomocí, tak srbský prezident má tu exekutivní, to znamená vládní kompetenci podepisovat mezinárodní smlouvy. Je to něco jako podobného jako u nás. Obě komory parlamentu, to znamená poslanecká sněmovna a senát, jsou legislativní, to znamená zákonodárná moc, vláda, prezident, exekutivní, vládní a justice, třetí pilíř. Něco podobného je to v Srbsku prostě. Tam funguje z části takový trošku prezidentský systém, ne třeba tak silný jako ve Francii, jo, ale furt ten prezident tam má mnohem větší pravomoce než tady. Proto taky konec třeba. Alexandr
Aleksandar Vučić. Tak, proto ale taky on šel na ten post toho prezidenta konec konců, že jo. Právě proto, protože proto třeba moc nevidím reálný, že by se Andrej Babiš stal prezidentem, protože tam nemá tu reálnou moc, že jo. Jako, ta... Chápu, ano. Jo, to je ten rozdíl. Proto si myslím, že Vučić tam na tu prezidentu rušel a dosadil si Loutku vlastně na pozici premiérky, protože jako asi jestli na ní něco ví, Bůh ví, jako jo, ale prostě ta dělá všechno to, co on řekne. V podstatě ona není vůbec premiérka. Její de jure, že tak byla jako dosazená, ale prostě fakticky je to Vučić, který rozhoduje o tom, co dělá vláda, co bude prosazovat ta strana v parlamentu, o tom rozhoduje on jako prezident. Ne. Vykonavatelka Vučićovy vůle. V podstatě. Tak. V podstatě možná asi proto si tam dosadil, že je tak snadno, jak si dělá to, co on řekne. Třeba má na ní nějaký pikantní lesbický video, jo? Co na ní má, jako těžko říct, ale vzhledem k jeho praktikám jako právníka a podobně bych se nedivil, kdyby měl špínu na téměř kohokoliv ze svého okolí nejbližšího, jo? Takže... No, rozumím, tak třeba něco zveřejníme potom, až se to vynoří. Nicméně, co třeba srbský ministr vnitra nebo Iša Stefanovič vnitro s tímto vydáváním politických vězňů do Turecka nebo právě způsobením tureckých přímo policajtů, policistů na srbském území, tak to s tím nemá vůbec žádný problém. No, tak jako ono asi možná problém je, ale nedovolí si to říct samozřejmě jako někde nahlas a veřejně, že jo. To je prostě to, že zaprvé Vučić kontroluje i média, protože si dosadil svoje lidi do srbský, do RTS, Radio Televizia Srbia, a když se nějaká televize soukromá, třeba Pink nebo B92, jak si dovolí něco odvysílat proti Vučićovi, tak jsou velmi rychle jak si umlčení a velice rychle jim vysvětleno, že teda tohle fakt nejde, jo, jako. A tak B92 to má takovou zvláštní pozici, protože do toho pumpuje v podstatě peníze George Sereš v rámci jeho organizace. Ale říkám, to je jenom příklad, ale je tam prostě televize Pink, je tam Arena TV a tak dále, jsou tam další prostě soukromí televize, který se snaží občas poukázat na to, že to, co jako dělá pan prezident, není zas tak úplně v pořádku, ale bohužel prostě, jak říkám, stejně signál těchto soukromých stanic jako v tom Srbsku není zdaleka na takový úrovni, takže zatímco RTS je úplně všude a má jí každej, jo, chápu. Tak ty soukromí stanice má málo kdo. Navíc B92 je beogradská televizia, takže jsou lokálky v podstatě. Pokud nemáte satelit, tak ji nechytíte, že jo. Co se týče stranického rozložení srbské vlády, protože my jsme tu tak trochu porovnávali vývoj pandemie koronaviru v členských státech Evropské unie a nečlenů, jako je třeba Srbsko, Černá Hora, Makedonie, Bosna a Hercegoviny. Máme tu třeba srbskou ministryni pro integraci do Evropské unie, Jadranku Joksimovičovou. Je srbská vláda spíš, bys řekl, eurofilní nebo eurofobní? Já bych řekl, že asi podle potřeby. Jo. Třeba pokud je o peníze, tak eurofilní, pokud je nějakou retoriku, tak eurofobní. Tak. Jako, oni by nejradši ideálně jako brali peníze z Evropské unie, hrabali dotace, ale nejradši by říkali, jak je vlastně Evropská unie hrozně fují. Jo? To dokonce prezident Aleksandar Vučić se nechal slyšet, že bez vyřešení kosovského problému a problému v Metohii se Srbsko nestane členem Evropské unie. A zdůraznil také, že v Prištině vzniká velký konflikt mezi dvěma západními mocnostmi. Co tím on myslel? Rozdílnou politiku, já nevím, Evropské unie Spojených států, tábor. Je tam ta základna obrovská, že jo, ale řekněme, že tam je a problém v tom, že Američani by pořád radši UČK, se kterou už tak nějak jako fungovali předtím, že jo? Ale kdežto ta Evropská unie podporuje spíš tu druhou stranu a to je ta velkoalbánská strana a jako to je trošku problém, že jo? Protože ty se zase nemusí mezi sebou. Jo, takže tam je opravdu ta... tady se střetávají. To je míněno těma dvěma velmocema, protože jakoby podporují každý trochu jinou politickou stranu. Jedni jsou ty velkoalbánci, druhý jsou UČK, v obojí stojí za houby, že jo, ale prostě Západ si nedá říct a pořád bude prostě jak si strkat nos tam, kde tomu nerozumí a kde prostě jako nemají povědomí o tom, jak to tam doopravdy funguje, jo. Totiž v rámci té dvojakosti Aleksandra Vučiće, tak bychom mohli dokumentovat na dalším jeho výroku, protože on prohlásil, že je sice vděčný za peníze, které pro Srbsko Evropská unie vyčlenila, ale že je už méně šťastnější z politických prohlášení, které z Unie přicházejí. Takže chce být prostě hezkým na obě strany. Tohle je úplně geniální proslov. Ano, to je prostě opravdu typicky ukázková ta jeho sliskost, kdy on opravdu podlejzá komu může. Jako jo. Říkám opravdu, jestli někdo aspoň trochu rozumíte srbsky, pusta si občas
občas některý ty jeho projevy. To je taková komedie s prominutím, že jako opravdu člověk se tomu musí smát prostě, no. Mimochodem hodně se hovoří o politikovi v Srbsku jménem Sergej Trifunovič, šéfovi hnutí svobodných občanů. Kdo to vlastně je? To je taková trošku kontroverzní osoba. No, Trifunovič je takovej hodně neřízená střela, jo, která no, prostě, no, no. On kritizuje Vučiče prostě, ale jeho problém je, že je až příliš takovej jako nevázaný, příliš takovej jako moc volnej radikál. Jo, já bych... A tak to je možná dobře, protože on je nesystémový tím pádem. Je, ale až příliš možná, jo, protože zase problém je ta spolupráce s kým, jo. On je tak neřízená střela, že zase spousta ostatních politiků na něj kouká přes prsty a nechce... No, rozumím, ale to je v podstatě problém jakýchkoliv politiků, protože v okamžiku, kdy on si pořád stojí na těch svých, řekněme, dogmatech a s čím on vlastně do té politiky vstupoval, tak je to špatně, protože nikdo s ním nechce spolupracovat. A když sleví, a když najednou začne mluvit s těmi politiky, když se začne něčem shodovat s těmi mainstreamovými politiky, tak je to zase špatně, protože už slevuje z těch, z těch svých zásad, se kterými do té politiky vstupoval. Znamená, že A i B je špatně. Jak vlastně mají postupovat ti politici, kteří vlastně vystupují jako by alternativně? Na tohle já tu odpověď neznám, jo, ale prostě faktem je, že jako ano, on je zajímavý, je, umí mluvit, je opravdu takový hodně, že ani si nedává moc pozor na ústa, co říká, jo, je takový, že i občas mu ujede nějaký ten vulgarismus, nějaká ta silnější větička, ale říkám, problém je prostě v tom, že on je něco jako Kukiz třeba v Polsku, jo. Taky takovej hodně, jako ten jejich šéf, prostě, že jo, bývalý rocker, prostě taková, prostě, jo, jak to říct, prořízlá huba, ale prostě bohužel finálně v politice není moc funkční. Další věc, on není bohužel schopný žádného kompromisu pořádného a to je další problém. Když jsem to zmínil to Kosovo, tak Priština prý zakázala vstup zboží ze Srbska bez dokladu označeného jako Kosovská republika. Tak to je nějaká nová provokace Kosovanů, vynucovat si nad rámec autoritu Dráždice. Zkouší, co jim ještě projde, teď jako předtím bylo 100% clo zase jako na srbský výrobky. Oni pořád něco prostě zkoušejí, jako vymýšlejí, jak by znepříjemnili ty zbývající vlastně enklávě Srbů ten život, jako jo. Oni rozumím, prostě pořád hledají něco, tohle je zase jenom další, já zase čekám, co zase vymyslejí za týden, jo, jako to. Taková provokace v podstatě, aby veškeré produkty, veškeré výrobky, které proudí do Kosova ze Srbska, tak musí být označené Kosovská republika. Musí to být napsané Kosovská republika. Tak. Absolutně úplně na nic. Milan Roháček, který má rodinné bosenské kořeny, je u nás na Svobodném vysílači. Povídáme si o Srbsku, o Balkánu, o Aleksandru Vučičovi, srbském prezidentovi. Po písničce budeme pokračovat dál. Od mikrofonu a zdraví Vítek, který vám přeje příjemný večer. Milan Roháč je hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu a zdraví Vítek. Povídáme si o Srbsku, o Bosně a Hercegovině, respektive o Balkánu, o Aleksandru Vučičovi, který sice vyslal armádu na západní část Srbska, aby ochránil tamnější obyvatele před kriminalitou uprchlíků v táborech, kteří tam pobývají, nicméně na druhou stranu podepisuje smlouvy s Tureckem ohledně zbraňových systémů, které potom proudí do Srbska a v návaznosti i s tím tu probíhají i policejní jednotky, které mohou kontrolovat na srbském území a stíhat takzvané turecké disidenty. To je dvojakost srbského prezidenta, o kterém jsme se tu bavili. Nicméně 2. března tohoto roku 2020, ještě před vypuknutím koronavirové krize, se v Bělehradě sešli maďarský ministr zahraničních věcí a obchodu Péter Szijjártó a srbská ministryně evropské integrace Jadranka Joksimovičová, aby prodiskutovali hrozbu 10 000 migrantů z Turecka na hranicích s Řeckem. Tehdy si vzpomínáme na tu velkou vlnu uprchlíků, sobě nátlak Erdogana na Evropskou unii o další výpalné. A tehdy hrozilo, že pokud by ta uprchlická masa prolomila řeckou hranici, tak by se valila dál přes Srbsko a samozřejmě by skončila na hranicích v Maďarském. Přesně tak. Pomáhá nebo podporuje Maďarsko Srby v hlídání jižní hranice Srbska, aby samo Maďarsko nemuselo čelit? Snaží se v rámci možností se samozřejmě snaží, protože tím samozřejmě chrání hlavně sebe, že jo? Jo, takže jako no právě, aby ty migranty neskončili na jejich hranici. V rámci možností samozřejmě dělá Maďarsko, co může, taky nemají, ale nekonečné samozřejmě finanční prostředky a tak dále, ale prostě snaží se v rámci možností skutečně tomu Srbsku pomoci bránit ať už jižní nebo tu jihozápadní hranici, prostě snaží se aspoň nějakým způsobem těm Srbům pomoct, ať už nějakou, řekněme, modernější technikou, že tam občas pošlou své policisty nebo vojáky, kteří pomáhají prostě srbským složkám bránit ty hranice, protože tím brání samozřejmě sami sebe.
sebe a ulehčují si tím práci, protože když zastaví příliv migrantů na srbských hranicích, tak nemusí řešit pak ten problém na svých vlastních hranicích. Přesně tak. Takže tady to funguje. Tady to funguje, uh-huh. Ale je to opravdu spíš tím, že sami Maďaři mají zájem na tom, aby to fungovalo. Já jsem si třeba vyjel informace z pátku 28. února, kdy se poprvé shromáždilo 10 000 uprchlíků na turecko-řeckých hranicích, to si vzpomínáme ještě. A do tohoto data, tedy do pátku 28. února, už tehdy Maďarsko zaregistrovalo 6700 pokusů o nelegální překročení hranic od začátku roku. Z nich 6100 bylo na maďarské hranici se Srbskem a 465 na rumunské hranici se Srbskem. Takže těch útoků na maďarskou hranici, ať ze Srbska nebo Rumunska, probíhá každý den minimálně desítky, ne-li stovky. Určitě. Je to ale zase opětovně daný tím, že prostě zase Srbsko taky nemá nekonečný finanční prostředky, není schopný prostě hlídat všechno a všude. Jo, prostě bohužel pořád ta ekonomika, i když jde nějakým způsobem nahoru, tak pořád ještě má daleko do toho, aby byla třeba aspoň blízko tý maďarský. Jo, to pořád jako si ani zdaleka nemůžou Srbové pískat, že by mohli mít jako až takhle, řekněme, jo, veselo, aby mohli si zabezpečit hranice, zadrátovat a podobně. Jo. Jasně. Oni bohužel prostě opravdu nemůžou. Jo, bohužel prostě. Takže říkám, v rámci možností Srbsko dělá s těma migrantama, co může, ale jejich možnosti jsou, řekněme, značně omezené, bohužel. Probíhá teď ta balkánská cesta proudění k imigrantů na území Evropské unie, například z Itálie i třeba, my jsme se to bavili o té zelené zóně, to znamená zóna mezi Chorvatskem a Srbskem. Z Itálie teď, kdy jsou vlastně uzavřené hranice? A moc ne, jako z Itálie občas nějaký ten černoch tam jako uteče, ale prostě jsou to spíš jednotky kusů, oni přece jenom taky, kudy by utekli, buď to jako přes hory, přes Brenner, prostě Rakousko, to je složitý, přes Slovinsko, tak Slovinci mají zase maličký hranice a ty si je zase ohlídají. Jo, jako ty zase jen tak úplně nikoho nepustěj, jo, to zase, oni tím, jak jsou maličký, tak to mají v tomhle docela snadný, že jo. To je pravda, pokud to nevezmu samozřejmě oklikou přes Rakousko, jo, třeba. Ale říkám, jo, ale to už neměli by smysl potom migrovat do Slovinska, protože už by byli v Rakousku v Unii. Tak a v Schengenu. Tam chodili. Jo, především. V Schengenu, přesně tak. My jsme se tu sice bavili o srbské armádě, která zajistila bezpečnost od 16. května, od 16. května na západní části Srbska. Nicméně možná nám třeba uniklo, že třeba už ve čtvrtek večer 6. února tohoto roku se na maďarsko-srbských hranicích shromáždilo kolem 700 uprchlíků, převážně z Blízkého a Středního východu a Afriky. A nakonec srbský ministr obrany Aleksandar Vulin vyslal 200 policistů, aby je z hranic odvezli pryč do srbského vnitrozemí. Jenomže právě tito přistěhovalci se seskupili na přechodech Tompa a Reške, což jsou právě ty přechody, přes které proudí sezónní pracovníci ze Srbska, ti zemědělští, kteří tam pracují, vlastně pendlují, taky ty pendleři a zpět. Takže snad bude Maďarsko dodržovat nějakou přísnou bezpečnost na hranicích. Že? Rozhodně jako Maďaři, to si taky můžu dovolit říct z vlastní osobní zkušenosti, cestovat prostě na maďarské hranice pro běžného člověka není nic příjemného, protože ty fronty jsou tam občas šílený, jako jo. Maďaři jsou opravdu velmi důslední a především jet autobusem, no tak to je úplně teda onervaj. No. Protože ty opravdu prohlížej, zastavujou, vystoupit musí všichni z autobusu, jestli se tam neschovává nějaký migroš, prolejzají zavazadlový prostory, jo, a tak dále. Takže jako třeba právě proto, když už se jede ze Srbska, tak jedeme buď nějakým autem, buď jedeme autem, anebo jezdí Srbové Praha, Bělehrad, jo, takový ty prostě, že vezou právě Srby sem a Srby zase zpátky domů, jo, pendlujou takto pravidelně, takovým tím jako pick-upem nebo jakovým tím větším autem, tak jedeme tím, protože autobusem jela naposledy máma a strávila v autobuse 23 hodin, jo. Protože byla 7 hodin na srbsko-maďarské hranici. A to bylo loňský léto a bylo tam 35 stupňů, takže to byla úplná lahůdka. No, to si myslím tady. No. Ale v rámci tohoto incidentu, tak ten se přihodil právě proto, že sami uprchlíci prý viděli na fotografiích autobusy, které volně projížděly do Maďarska a to je prý motivovalo k těmto pokusům. Ty zvěsti se poprvé, vylhané zvěsti samozřejmě, tak se poprvé začaly šířit na centrálním autobusovém nádraží v Bělehradě. No a právě nemá
Máš třeba ty informace třeba ze srbské alternativy, jestli se nějaká srbská politická neziskovka nesnažila šířit podobné vylhané zvěsti přímo samotným migrantům? Tohle ani přímo jakoby srbský, ale zahraniční neziskovky, který působí na území Srbska. Jo? Tohle to není ani práce Srbů. Ono těch Srbů, který by jako byli zrovna kámoši s těma migrantama, zas tak moc není. Jo? Jako, a to je opravdu spíš práce zahraničních neziskovek, které jsou napojený na ty podobné neziskovky jako tady a jinde. Prostě má to všechno stejný kořeny, takže... Rozumím, jasně. Jo, ale jsou to spíš zahraniční neziskovky a plus jsou to někteří etablovaní migranti, kteří zůstali v Srbsku a slouží jako prostředníci v podstatě. A právě šiřitelé těchto dezinformací a různých informací jako a tak dále, který tam slouží jako hlásný trouby. Já jsem jich pár sám viděl třeba právě na tom zeleném vencu, oni tam pobíhají kolem toho nádraží vlastně a slouží něco jako kurýři informací. Takže takové rychlé spojky v podstatě. No, ano, tak mohou roznést telefonicky nějakou informaci a pak běhají mezi těma migrantama a ty informace jim tam předávají, že jo, v rámci. Chápu. Toho. Já jsem si právě všiml před několika lety, tam proběhl nějaký incident v Srbsku ohledně Union banky, kdy migranté, větší počet migrantů v Srbsku si vybíralo z bankomatů peníze, které byly poslané do Union banky a ty peníze právě pocházely buď ze Saudské Arábie nebo z Kataru, z jedné z těchto dvou zemí. Ale právě tam se jednalo tu Union banku, jo, že v podstatě ty peníze byly doručované přes tuto banku těm migrantům, kteří si je potom vybírali z bankomatů v Srbsku. Taky mělo vedení Union banky co vysvětlovat, protože ty peníze přišly z těžko dohledatelných zdrojů a prostě bylo to předmětem vyšetřování, ale bohužel, jak to tak bývá u vyšetřování takovýchto institucí, tak to tak nějak víš umělo dostracená. No. Ano, rozumím. Mimochodem, probíhají finální práce na vysokorychlostní železnici ze srbského Bělehradu do maďarské Budapešti. Stojí jim to vůbec za to? Jezdí skutečně tolik lidí do a z Maďarska, tak to vlakem železnicí? Jako takhle. Samozřejmě, že jezdí Srbové pracovat do Maďarska jako za prací, ale že by to bylo, jako taky mi to přijde spíš jako zase PR projekt, že to vypadá prostě, že se dostává do 21. století konečně, jo, že má velký rychlovlak, ale prostě myslím si, že hlavně ty náklady na to byly ohromný samozřejmě, že jo, na vybudování toho vysokorychlostního koridoru a obávám se, že prostě návratnost toho je nulová v podstatě. Podobně jako v České republice představuje alternativu svobodný vysílač. Mají v Srbsku třeba nějaká rádia nebo facebookové stránky? Jasně, že mají různý internetový rádia, různý facebookový skupiny, různý facebookový aktivisty, řekněme, který se snaží nějakým způsobem informovat tak trošku z politického zákulisí, ale prostě říkám, nemají to úplně jednoduchý tyhle ty lidi. Jo? Spousta z nich musí vystupovat pod různýma pseudonymama, ne pod svýma pravýma jménama, musí třeba vysílat v podstatě jenom podcast, aby nebyly třeba vidět přímo fyzicky, jo, a tak dále. Jasně. Takže nemají to úplně jednoduchý, no. A je v Srbsku rozšířená taková ta pátá kolona, která přímo útočí na systém legálně zvolené vlády a snaží se sesazovat některé členy své volně, podobně třeba jako u nás Milionový chlívek. Je tam něco podobného? Nebo takhle silně, i tam jsou přes různý studentský organizace, se snaží některé neziskovky něco takového udělat, ale nemá to tam přece jenom až takový vliv. Ti Srbové přece jenom jako za ty své zkušenosti zaplatili hodně tvrdě, takže ta důvěra v takovýhle spolky není až taková, ale samozřejmě, že i takový snahy tam jsou pomocí různých studentských organizací, jako, který se tváří jako studentský, ale ve skutečnosti je to spíš opravdu politická neziskovka. Něco takového tam tu a tam je, ale takovou sílu to nemá, že by byli schopni svolat prostě statisícový demonstrace, jako to ne zase, takovou sílu nedají. Takže Srbové nejsou třeba tak tvární a modelovatelní, nebo tvarovatelní, jako třeba Češi, manipulovatelní, tak to ne. Spíš jsou, řekněme, znechucený takovým způsobem, že je jako obecně moc jako netahne ta politika tak, jak by měla, jo. Ztrácí zájem, protože že spousta mladých lidí hlavně nevidí svoji budoucnost v Srbsku. Tím, že to Srbsko není na tom prostě pořád ekonomicky tak dobře přes ten růst, tak spousta mladých, včetně mých příbuzných, včetně mých sestřenic, už se poohlíží po práci mimo Srbsko, prostě protože tam nevidí tu svoji budoucnost. No. My jsme se bavili o hranicích s Chorvatskem, nicméně Maďarsko otevřelo své hranice pro sezónní zemědělské pracovníky ze Srbska, oznámil to ministr zahraničních věcí a obchodu Péter Šijjártó. Tím pádem nehrozí zvýšené bezpečnostní riziko, protože jeden z těch přechodů je proslulý kontrolní bod Réške, který se v minulosti stal terčem opakovaných útoků rozběsněných migrantů. Tady jsme probídali vlastně. Ano, tam je to tedy vlastně velmi posílený, takže tam jakoby ta kontrola je taková, že tam opravdu by
neprojel nikdo, kdo by tam neměl co dělat. Jo. No, jasně, se jenom, co si budeme povídat, i když Srbové z Balkánu jsou lehce snědší třeba oproti nám, tak ale pořád ve srovnání s migranty z Pakistánu a Afganistánu jsou docela snadno rozpoznatelní. To asi jo. Ten volný přechod do a z Maďarska se fakticky týkal jenom třech kontrolních stanovišť, Réške, Tompa a Herceg Šántol. Tam nedochází k nějakému hromadění migrantů. Nedochází, protože prostě párkrát to samozřejmě zkusili, ale velice rychle byli jaksi odkázáni do patřičných mezí a pochopili, že tudy cesta fakt nepovede, protože za prvé, ty pendleři jsou zase schromažďovaní v těch mikrobusek a tak dále, jo. Ty mají jasně předem nahlášený SPZky, předem nahlášený počet osob, včetně jmen, příjmení, čísel dokladů a tak dále, jo. Takže tam prostě přijede nějaký ten mikrobus, nějaký ten den odveze, tam si je zkontrolují, že jsou to přesně oni a jedou, jo. Tam moc není kudy, tam je to přesně jasně daný. Tam, kdyby přijel mikrobus, který není předem nahlášený, nemá ho ta maďarská firma nahlášený, že tam jede, já nevím, třeba 10 Srbů tady těch, tak by ani neprojel. No, mimochodem ještě taková zpráva, jsem si vzpomněl, myslím, že to probíhalo někdy v listopadu 2019, před půl rokem, tak maďarská pohraniční stráž tehdy objevila a uzavřela dva tunely, které uprchlíci používali při přechodu do Maďarska ze Srbska. Jeden tunel byl dlouhý 34 metrů a druhý měřil nějakých 22-23 metrů, co si vzpomínám, byli poblíž Anzotalonu v jižním Maďarsku, takže uprchlíci jsou, nebo začínají být celkem kreativní vynalezci. No tak jako, když to nejde tudy, tak to musí zkusit jinak, že jo? Jako, tak prokrtkujem se do Evropy. Teď se podívejme na Palestince, že jo? Ty jsou vele schopni. Co to je 20 metrů, když Palestinci kopali kilometry tunelů, že jo? Jako. No, oni to umí, no, přesně. No, tak ale třeba jako zase opětovně, když budeme mluvit o Srbsku a zase o té dvojakosti, té jejich politiky, tak třeba to vidíme i na tom, jak jako se snaží tvářit, že jsou jako nezávislí a furt, jako, že by chtěli Srbsko, který bude komunikovat se všema. No, mezi tím tam tiše Arabové už i v Srbsku začínají prostě kupovat, co můžou, jo? Ať už jsou to srbské aerolinky, bývalý JAT, který byl součástí vlastně toho konsorcia, kde byly i české aerolinky, než je koupil Aeroflot a tak dále, tak tam bylo vlastně JAT, byl součástí, vím to, protože jsem JATem lítal občas do Bělehradu, no ale potom přišlo k tomu, že vlastně došlo k privatizaci a čekalo se, že právě ruský Aeroflot bude favoritem, že jo, logicky, vztahy Rusko, Srbsko, že jo, a tak se téměř to považovalo založený a ejhle, on to vyhrál Al Etihad Airlines, jako jo, nějakým zvláštním způsobem přes nastrčení lidí vůčiče Al Etihad vyhrál ten tender, jako ne, že by byl nevýhodný, ale prostě řekněme, že to bylo velmi překvapivé zjištění, přejmenovali JAT na Air Srbia a teď patří právě pod Al Etihad Airlines, který můžou posluchači znát například ze sponzoringu Barcelony nebo dneska Manchesteru City například. To je vždycky krásný, jak oni to pojmenují, tak jako vlastenecky, aby to znělo. Přičemž ty peníze tam jsou právě od těch Arabů a tak dále, těch zahraničních investorů, kteří vlastně skoupili společnost. Když jede do Bělehradu, tak tam může obdivovat nové mrakodrapové panoráma, které tam vyrostlo poblíž řeky Sávy, což je strašně inteligentní, že jako a poblíž Dunaje v záplavové zóně postavit mrakodrapy, ale jako když jsou prachy, že jo, tak to nesmí. Tak aby tam nevystoupila voda třeba, no, že jo. To se může stát, jako já bych se tomu jenom smál, že jo, kdyby tyhle ty miliardové arabské investice spláchla voda, jo, jako to by bylo takový trošku příslovečný, jako, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě, jo. No, možná by to byla právě pomsta. Hlavně, že hovoří o tom, že chce nezávislé Srbsko, které bude vystupovat silně, jako to, a pak prodává Arabům, co může, a i ještě na hraně legality. Proti těm mrakodrapům byly celý řady občanských sdružení, lidí, kteří tam žili, kteří je tam nechtěli, protože už tak je nutný si uvědomit, což asi posluchač možná neví, že Bělehrad, i přestože je obrovský rozlohou, je větší než Praha, má mnohem víc obyvatel, tak nemá podzemní dopravu. To jsem to taky nevěděl, aha. No právě, a to je veliký problém. Tudíž všechna doprava je v Bělehradě vedena po povrchu. Tedy trolejbusy, autobusy a tramvajemi. A teď, když si vemete, že už takto centrum historický, kde prostě jako je kolem těch řek, tý Sávy, kolem toho Dunaje a tak dále, tak tam už tak je ta dopravní situace našponovaná a oni tam postaví obrovský office centra, že jo. Což znamená zase přísun a zase další příliv přesně tak. Parkoviště a proti tomuhle nejvíc ty lidi protestovali. Ne, že tam Arabové chtějí stavět baráky, ale že to postrádá logiku, že není vyřešená dopravní infrastruktura a oni tam chtějí postavit takovýhle obrovský kancelář.
hospodářský centra, jo. A bohužel opravdu dopravní situace v Bělehradě, to je katastrofální věc, to je naprosto šílený, jako tam jako jezdit autem, to je o nervy. Ale ještě se vrátíme k těm tunelům. Tak tady je docela zajímavý, že jak se podařilo takovou rušnou činnost skrýt, jo, před očima hraniční stráže. Vem si, kdyby ty práce probíhaly třeba i v noci, tak tam vzniká hluk, protože určitě jak takové tunely nehloupily nějakou motikou, ale stroji. Jo, navíc fluktuace mnoha lidí, které si nikdo nevšiml. Ty tunely také nejsou nějak zvlášť široké, vysoké, takže si musíte plazit po kolenou. Navíc jak hluboko jsou takové tunely hloubené, protože tu vytěženou zeminu zhloubení taky musíš někam odvážet. To jsou metráky zeminy, valníků. Ta zemina někde musí být vysypávaná. Velké hromady. Tam jim někdo musel pomáhat, ale kdo, to je otázka. Jo? Jo. Myslím, že ty hranice jsou hrozně hlídaný, ale nikdo si toho nevšiml. To je zvláštní trošku. A takhle, ono se to dá zamaskovat různýma stavebníma pracema, že jo, tak dále. Prostě, jo, jako říkám, ale podle mě jim někdo pomohl, kdo, to netuším, jo, prostě do tohohle taky člověk taky nemůže vidět, upřímně řečeno, jo. Ale ono se jedná i o to, že během 90. let, kdy Srbsko Slobodana Miloševiče ještě podléhalo mezinárodním sankcím, tak bylo vyhloubeno už tehdy několik takových tunelů a oni těmi tunely pašovali do Srbska palivo, cigarety, zakázané věci, no jasně, tak to zase zakázané věci, jo. Sloužilo, tak možná to jsou ty tunely ještě od té doby, jo. Najít nějaký z těch starých tunelů, to je taky možný a využít ho akorát na obrácenou stranu, i to je samozřejmě možný, jo, že našli prostě nějaký starý tunel, který fungoval dřív právě na pašování zboží, na který bylo embargo, tak ho prostě jenom použili druhým směrem. To je klidně možný, samozřejmě, že vyčistili nějak. Ono je to třeba běžnou praxí na americko-mexických hranicích, kdy úředníci americké pohraniční hlídky odhadují, že tisíce právě nelegálních přistěhovalců používají takovéto tunely každý rok pro vstup do státu, ale také těmi tunely pašují drogy a další opiáty a tak dál. Ale co je zajímavé, tak oni se vyvíjejí různé technologie detekce těchto podzemních tunelů, různé typy robotů, které jsou vybavené mikrogravitačními senzory a tak dále. Jo, co je docela zajímavá technologie, tak oni možná třeba odhalí ještě další tunely. Říkám, jako tohle to jsou věci, že jo, které prostě se povedou mnohdy odhalit i v podstatě čirou náhodou, že jo, jako jo, to prostě taky jako nemůžete hlídat úplně všechno, vyhlídáte konkrétně ten hraniční přechod, ale to, co se děje někde pár metrů dál, nemusíte vidět, protože tam může být nějaký porost, kest, cokoliv, že jo, co to může krejt, jako taky nemůžou ty co hlídají ty hranice, mít oči všude, že jo, taky nejde, upřímně řečeno. Nejde tam planina prostě, která by odhalila věci. Právě třeba to právě dělají v Evrosu, v hranici Evros, což je hraniční oblast, řecko-turecká oblast, a tam právě vykácejí stromy, ty zalesněné oblasti, právě proto, aby tam byla volná planina, oni by viděli, jak se ti migranté blíží a nemohli se schovávat spoza těma stromy třeba. Třeba to, co v Srbsku v podstatě nejvíc jakoby chybí, tak jsou přesně ty moderní technologie, které by to mohly monitorovat z výšky, ať už jsou to nějaký moderní drony, termokamery, jo, a další věci, které by ty migranty mohly v podstatě hledat nějakým způsobem. To bohužel není úplně levná záležitost a Srbsko prostě nemá finanční prostředky na to, aby si takovouhle moderní technologii mohlo ve velkým opatřovat, aby mohly ty hranice hlídat, jo. Co se týče posledního tématu našeho rozhovoru ohledně předvolební situace v Srbsku, které tam budou vlastně volby, tam budou probíhat 21. června. Pokud mám tady správné informace, já myslím, že jo, že jsem něco takového zaznamenal, že tam budou volby probíhat teď právě. Jo, samozřejmě. No, a to budou prezidentské volby nebo vládní volby? Ne, to budou parlamentní volby 21.6. A jaká je tam tedy situace? Kde myslíš, že zvítězí nebo kdo má nakročeno tak, k získání největšího počtu hlasů? Aleksandar Vučić, to jako o tom nepochybuju, upřímně řečeno. Takže on má i svou stranu, stejně jako Emmanuel Macron má svůj Anmarsch. Takže on má taky parlamentní stranu. Ano, prezident, ale ovládá přes tu premiérku tu stranu, prostě tu svoji progresivní stranu, prostě tu on si prostě uhlídá jako vyhraje určitě. Jak moc, řekněme, mu odebere opozice, to je otázka, protože věřit průzkumu veřejného mínění v Srbsku se fakt nedá, jako to opravdu nejde, protože ty si prostě Vučić kontroluje sám, takže řekněme přece jenom už i v těch posledních volbách získal tu majoritu vlastně těsnou a jenom ještě tím, že přirval k té své straně ještě jednu malou stranu, jo, a stvořili takzvanou koalici SNS, jak ji oni říkají, jo. A ta má... Tak Slovenská národní strana skoro, tam byl taky SNS. Je, je, je. Ještě Jan Slota tehdy. Ono je ještě, to jako ta srbská progresivní strana, ale tohle je srbská národná strana koalice, jo. Tam přibrali takový menší vlastně straničky, jako a dali dohromady 130 mandátů, což je vlastně o 4 mandáty víc, než je ta nadpoloviční většina, jo. Ale slepili to jen tak a předtím ty volby, tak tam to bylo ještě trochu výraznější, ale jakoby
tady bohužel říkám, ta opozice je tak roztříštěná, že tam vlastně v tom parlamentu těch stran je. Všichni tuším, že 11 dalších ještě jako jo. A taky tam mají tu 5% hranici jako my, že? Mají, ale prostě, nebo ne, takhle, myslím, že mají 3% snad dokonce, proto tam těch stran je taky tolik, protože tam po jednom mandátu mají 3 strany, po dvou mandátech 4 strany, jedna strana má 3 mandáty, jedna 4, jo. A co ten, jak jsme se o něm bavili, ten neřízený radikál Sergej Trifunovič, tak ten má nějakou šanci výrazně uspět, třeba pro vstup do parlamentu ovlivňovat nějaké politické dění, byť je neřízený radikál. Dostat možná i třeba asi mohl, to klidně možný je, ale že by tam urval nějak. Ale jenom pár mandátů. Větších mandátů to jako celkem nějak jako se mi úplně asi nezdá, jako jo, že by se to podařilo. Prostě myslím si, že oni jsou tam i různý bojkotující strany, které tam v tom parlamentu jsou, jako, který v podstatě tak nějak tam jsou, ale ignorují všechno, co se tam děje, ať je to třeba Aliance pro Srbsko, která je ta největší, která vlastně jakoby bojkotuje, má 25 mandátů, ale prostě neúčastní se téměř ničeho a ignorují téměř v podstatě všechno, co se v Srbsku děje v rámci toho, jo, prostě opravdu bojkotují prostě dění. Jo. Ty třeba máš samozřejmě nějakou favorizovanou stranu, to nemusíš říkat, koho budeš volit, ale budeš volit. Funguje tam něco třeba, jako že můžeš jít do ambasády, jo, srbské vlastně ambasády tady v Praze? Samozřejmě, že to tak funguje, ano, určitě. Korespondenční hlasování tam nefunguje něco jako ze zahraničí. Tam se volí přes ambasádu jenom. Musíš se přes ambasádu, a je to podle mě dobře. Já teda nejsem fakt příznivcem nějakého, ať už korespondenčního, no, nebo třeba elektronického hlasování, protože se obávám. Jasně, jako Rakušani třeba. Tak. 160% účast a 500% účast v některých volebních okrscích mluví za své, že jo, jako. Asi myslím, že asi posílí Dačič, který je, řekněme, nejsilnější opoziční, když bychom se mohli jako bavit, to je, je to sice socialista, ale prostě alespoň částečně pronárodní, jo, takže prostě je to takovej Foldina, řekněme, jo, toho srbského ražení, tedy levičák, ale prostě pronárodně orientovaný. Šešel určitě i jeho radikální strana taky asi získají o něco víc, ale obávám se, že na nějakou reálnou konkurenci to prostě nebude, no. Tak uvidíme, žádné překvapení nás asi nečeká, po 21. červnu uvidíme, jak ta situace se bude vyvíjet dál, necháme se překvapit. Oni ty volby třeba samozřejmě už měly proběhnout v dubnu, jo, jenom aby jsme si, ale jo, takhle, kvůli koronaviru, v rámci koronaviru museli být oddáleny na 21. právě června pro kvůli té pandemické situaci, jo, takže. Tak ještě, že byly oddáleny, protože pokud tady budeme mít hodně těch koronavirů, které budou každou sezónu, tak třeba ty volby budou úplně zrušené, což by si no, možná oni nejvíce přáli. Si nechtěl, že by to minimálně aspoň zkusil třeba. Tak to by byl jejich největší sen právě, tady byl pořád non-stop koronavirus, aby ty volby mohly zrušit. Tak fajn, to byl Milan Roháč, který má bosenské rodinné kořeny a který sleduje tamnější politiku na Balkáně, na západním Balkáně především tedy, a který byl naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Milane, já ti moc děkuju a budu se těšit někdy příště. Já jsem zase rád byl hostem a doufejme, že příště třeba budu mluvit už o pozitivnějším dění na Balkáně, než je tohleto. Jak jsi říkal, to překvapení tam asi možná četná nebudou, ale třeba se něčeho dočkáme potom. Ježiš, na ten první. Kéžby, já bych byl moc rád, kdyby jako Vučič potřeboval třeba aspoň dvě strany k sestavení vládní koalice. Uvidíme, no. On má tedy kročeno k tomu, že získá absolutní většinu. Jo? To znamená, že se nebude muset spolehat na žádné. Je to možný, ale říkám, partnerů. Těžko říct, jo? Protože průzkumu se fakt nedá věřit, prostě bohužel. To byl tady ještě jednou Milan Roháč. Milan, já ti teda děkuju. Já děkuju za pozvání, ahoj. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte i na náš YouTubeový kanál, abyste se mohli stát členy našeho kanálu. Prosím, klikněte na tlačítko, které máte v pravé horní části obrazovky s nápisem odebírat. Tak na to prosím klikněte a můžete potom odebírat i následující naše pořady, které teprve připravujeme a budeme postupně vysílat u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer a příště se s vámi těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.